Ano, už to funguje. Je vlastně, ano, co jsme rádi, je vlastně přivítat s pádem od třetího sezení kampaně Awakening of Dragon Hall s tím, že je to za bojových podmínek, protože jsem na koleji. A jestliže shledám, že se mi to nelíbí, tak já nevím, asi přesunu Dragonbane na sobotu. Třeba. Počkej, co? Sobota už je plná, co to mluvíš? Sobota se, to co tam je, tak se zruší a Dragonbane je důležitější, no. Je tak. Takhle. Yes. Dobrá. Každopádně, Já jsem pro. Já mám čas věky dojám. Každopádně minule jsme skončili v podzemní kopce, v podstatě na místě hrobek zdejšího pobřežního lidu a naši dobrodruzi, naši úratní hrdinové, nebo možná potenciálně budoucí hrdinové, se tu střetli s nestvorami připomínajícími předostlé mravence, kteří je málem zneškodnili, ale oni chtěli zneškodnit je. A naposledy se končilo tím, že jste nás odnesli vlastně lišku. Tak a nyní vám nechávám krásně volné pole působnosti. Tak. Lidi, měl bychom jít nahoru. Ano, přesně tak. Ano, tak. Pojďme nahoru najít toho... Brumbala, jak se jmenuje. Bumble, tak. Ale já to beru. Pojďte mi někdo pomoct s tím stolem. Kde jsi šál, ne? No, bude to rychlejší vodou. Čemu ho potřebuješ? Uvidíš. Ale já vám budu svítit. Já nebudu. Chci si vyrobit štít. Staň z toho dřeva. Tak dívej se, jak je domlácený. Lepší než nic. Jak lepší než nic, se to rozpadá pod rukama. Tak špatný to na tom není, tady je docela sucho. No hele, takhle, tři přistoupíš k tomu štítu, nebo k tomu stavu. Zvrneš ho, jo, v úmyslu, že z něho budeš štít. A ty desky se ti rozpadnou pod rukama. Až z toho štít nebude, no. No tak, co jsem ti říkal. Máme ještě loďku. Na tu ani nešáhne. Katár. Tak pojďte rychle odtaď. Narazíte na Bambla, přijím se sebou. Je, čau, co tady děláš? Co ty tady? Já mám batové světýlko, i když tak, protože já se na zádech oddělám z toho kopí. Tu látku a tím pádem mi bude svítit, hezky bude mít takovou svítilu na zádech. Dobře, tak počkej. Takže vlastně konečně vlastně uvidíte, co má pod tím hadrem. Mhm. Což je v podstatě... Skrýval. Ano, velmi šikovně skrýval, což je v podstatě kopí. Krátké kopí, musím dodat. A nebo taky ne. Přesně tak. Ne, je to krátké kopí. Kterému z nějakého důvodu hezky svítí na zádech. Prostě to tady děje. Jo. A začne to do toho tak jako šťouchat tou holí. Až je za ní neptej. Šťoucháš do toho a jako nevidíš nic jiného než jako prostě hromádku chytinu zkombinovanou s takovým tím vnitřním, abych to nazval vnitřním sekretem, byť ten je vnější. V kterém se pohybují něco, co připomíná orgány. A kombinuje se to s jako kyselinou, která to odkapává z kusadel. Hele, jak je velký ten krunýř? Ty prostě ujáš jí za každou cenu. No teda, není na to ani čas, ani nástroje, ani... Cekirku? A ani... Lotera to nenapadne, napadne to pouze teď. A máš po ptákách. Já jsem se to tak říkal, že to tam stále nějak já jsem to tam jinak. Kolik má Lothar inteligenci? Chci to kouknout schválně. Teďka se kouknu. Tak vám opáhlka. Lothar má IQ 11. Dobře. Pojď si na inteligenci.
Pokud uspěješ, tak je to možná. Nevíš, jak se to udělat v průmíř. Ach jo, to dobrý. Nevíš, jak, nebo spíše nevíš, jak se to udělat štít. Gratuluji. Chci to udělat čepici. Ano, Bumble? Ty jsi říkal minule, zmiňuji se s ním, že tady byl nějaký papír, ne, na tom stole, jestli to teďka budou poházeny všude možně, no, ale... Ano. Chceš žít k ním a prohlednout si, jo? Ano, přesně tak, to přesně chci dělat. Dobře, fajn, aha, fajn, paráda. To pro tebe znamená jednu jednoduchou věc, a to, že si hodíš, a si koupnu, jestli je tam, si koupnu pravidel, jestli je nějaký skill, třeba storytelling, nebo co takové. Je tady languages a pak je tady... Jo, tak pak... to určitě, tak se jedná languages s Bainem. S Bainem, dobře. Takže tady to určitě Bumble nebude, jako může znát, ale nemusí. Jo, to musíme nastavit, co to hodí. Nope. Ale tak hrabíš se v tom, přijde ti to jako nějaké dávné spisy, které by spíše vyprávěli příběhy, než že by to bylo jako nějaké extra učené písmo. Ale skutečnost si zůstává, že tomu nerozumíš. Jo, tak hele, jakože i přesto já to seberu a zkusím to potom, když tak rozluštit třeba po cestě někde nebo tak. Když se tady půjde vůbec sebrat. Když to bude v nějakém stavu. Až bude čas. No, ale tam jde o to, že se třeba mi v podstatě nerozpadnou v ruce, že jo. Jestli ani tenhle ten typ papíru, víš, taky ten nebo... schátralej a... Nebo tě někdo nerozseká. Nebo to třeba někdo nesní, že jo? Neboj. Já se nebojím, mám jenom strach. Jak myslíš? Dobrá, tady dobrá, takže co chcete podnikat? Vy, když jste tady v celku. Chceme ven. No já bych udělal ten rituál. Kvůli kterýmu jsme tady. Ale nejdřív si potřebujeme venku odpočinout. Nepotřebuje. Jestli za náma vyleze ještě jedna takováhle příšera. Tak umřeš. Tak jsme mrtví. Nejsme mrtví. Tady nemá rád prostě. Nejsme mrtví, ty seš mrtvej. Hele chlape, jednou mě naučil. Jakmile jde jeden dolů, jdou všichni dolů, postupně. Mačka drží při sobě. To vidíš, tak pojď. Děláme hlasování. Já jsem pro to jít ven. Ostatní? No, teď jsem přišel. Vzhledem k tomu, že... Teď jsem přišel. Vzhledem k tomu, že nejspíš je jich tady víc. Budeme potřebovat, aby jsme byli v plných silách. Protože myslím si, že... Ukáže to... Co mu říká? Ano, ukážu ti mečem na ty dvě hromádky toho chytinu. Já myslím, že to budou jediný, který tady potkáme. Podle mě to tady bude celý prodlomovaný. Když se kouknete do těch děr. Prostě co se snažím říct, je to, že štěstí přeje připraveným, takže bychom se měli připravit. Ano. Jaký dám hvězdy. A víš, že za ní ten kocek? Já ne. A ty vidíš hvězdy? Je tma. No aha. Vidíš. Hádej, kdy jsou hvězdy ve tmě. Já žádný nevidím. Rozhodně dejme se do pohybu už nyní. Mám jenom jednu otázku. Pablo, jak jsi se sem dostal? My jsme přijeli očkou bez tebe. Zdeším, jak tam spal pod lavicí. Očividně ne. Já to nemůžu, je tak pálit, že jsem se ho nevšiml, no, omlouvám se. Sletí se tam hádají mezi tím, co Kaskera a Obdurianu se vydávají na průzku. A já je následuji. Tak čekáte na ostatní?
Tak ne. Oni musí. A my jsme dopadu jak minulé, hoši, počkejte. Dobře, zastavte se tam, kde jste. Kaskér, zpátky. Zastavte tam. Okej, sorry. Já tě hodím tady třeba. Já jsem to totiž viděl, tak jsem se lekl. Ano. Protože když chcete, když jsem přišel k tomu středu, tak uslyšíte takové velice nepěkné cvakání a cvrlikání a různé, jak by se to dalo říct, takové klapání. Je broukoviny. Ano, takové broukoviny. A slyšíte to, vycházet z tohoto vchodu, to jo, já to nemůžu. Z tohoto vchodu. A slyšíte to i z druhé strany. Máte někdy luk navíc? Já bych vzal roha. Já vás poprosím, abyste se viděli na iniciativu. Máte někdo luk navíc? Vypadám, že u sebe nosím luky. Jak se hází na iniciativa? To jsme čistě na kostka tady. Jako pravidlo by to měl být karty, ale karty nemáme, tak se vidíme na nic. Či voda se. To je piči. To je lepší, menší nebo větší? Čím menší, tím lepší. Čím větší, tím lepší. Ano. A je to 10 stěnka plus moje bratnost, nebo jenom 10? Jenom 10. A mě padlo číslo, které jste nechtěli, ať mi padne. Haha, 11. To je pan píčej, no. Jako... Moje postava, když vyšla, vidíte, jak jako... Jasně, má takové to obezřetné pokukování po okolí, když jde znovu první. Ale jakmile projela místností po levé straně, kde je vchod do jedné z místností, tak vidíte... Jak tak stuhla. Dala jako ruce k sobě a prostě začala přecupívat se Glaru jako. Jenom můžeme takovou technickou otázku, posmeneš tam tím vchodem, který tam je a jdeme za Stolanu. Ten byl zasypanej přece. Cože? Ten byl zasypanej přece, ne? Tam byly paprsky, ne? No ale byla tam úzká dírka, jakože... Podle mě se tam by se protahoval někdo poslední a stejně by ho to sebral a museli bychom za ní zpátky. Kolik hodin vám bylo? 7? Mhm. 7. Dobrá, tady dobrá. Tak jo. Vilde. Ano. Náš ctěný válečník Vild. Náš, ty jsi fighter nebo ty jsi rytíř? Já jsem knight. Já jsem tank. Jo, ty jsi rytíř, dobře. To je rytíř. Můj leather armor jedna, kámo. Ano. Pověz mi, co provádíš ve svém tahu? Tak postoupím trošku dopředu, abych viděl do těch dveří. No dobře, takže to bude část pohybu. A ještě něco? Já ti ukážu to i směrem sem. Že tam něco slyším. Tak použiju svoji abilitu. Guard. Guardian. Jasně, paráda. Co by měla dělat, jestli mi přečte, že její popis? Zběžně? Že všichni, kteří jsou kolem mě jakoby 2 metry, tak když někdo do nich utočí, tak ten damage nejde do nich, ale na mě. By to mělo být, jestli si to pamatuju správně, Juka? Okay. Jo, tak to se mi hodí, děkuji. Jak hodí? Ty! Počkej! Dobře, takže to... Jak jako se ti hodí něco, co má pomáhat mně, prosím. A ty to musíš ale aktivovat, ne stejně. To zaktivoval tím, že to řekl. Já mám za to, že ve chvíli, kdy se to ocitne, jakože ta situace, tak tehdy si řekne sám sobě, ne, jestli. Není to reakce? You do not have to touch. Jo,
To attack you instead using this ability can be done out of turn. To se nepočítá jako akce a prostě řekneš, že si to používáš nebo ne, jenom musí zaplatit ty dva waypointy. No takhle, aha. Tak to se ví. Dobře, takže ty každopádně prostě uděláš pár kručků vstřed, před vaši skupinu. To je pohyb, chceš vyloženě jako akci dělat, nebo si počkáš až? Já si počkám. Dobře, ty si počkáš, fajn. Ale mě na iniciativu padla desítka, takže ono se stane něco takového. V tu chvíli se z pobočního vchodu vyhrnou dlouhé, hnusné, prostě končetiny, po kterých k vám doběhnou dva z těchto nechutně vypadajících obřích mravenců, kteří vás převyšují o hlavu. A jeden běží tak bočně na Obduriana a ten druhý vyběhne přímo před tebe, Wilde, a skáče na tebe. Tak. Drazí přátelé. A teď bude to nevíc. To je můj Wilde. Oj, no tak to bude vtipné. Prosím tě, Wilde, jestli chceš, můžeš si hodit na evade. Na zboji. Ne, kašlu na to, nebudu evadovat. Nebudeš? Dobře. Ne. Tak dobře. Tak, hoď si na, můžeš hodit na durability tvojí zbroje. To hodím jak? Myslím. Drž, já ti napřed určím damage, který dostaneš, když na tebe zvrací kyselu. Aha. Máš to za 13. Ok, tak to by bylo. Takže minus 8. No? Máš armor jakož dohromady 5. Mám armor dohromady 8. Já tak mám minus 8. Takže za 5. Super. Se dokouknu na tu durabilitu, protože se ona počítá tady. Ty pičo, kolik ti zmizelo životu, to ne! To nedělej! Prostě ten mravenec to udělal. Prostě se na tebe vyzvedat, ale je mi to víc. No. Já to bude jich ráhe, očividně. Já si půjdu o okno. Jsi řekl, mám bitevní podmínky, vy budete mít taky brzy. Bojeme. Ne, tady co to bylo vymýšlené, ještě předtím jsem na kolej. To taky to, že na kolej si věděl, taky věděl, mě předem, jako. To není výmluva. Takže... Když tak někdo v pravidlech najdete, jak jsem tady má používat duration těch zbraní, protože já to teď nemůžu najít, ten si to. Ale zbraně fungují jinak než armor, ne? If you parry success, the enemy attack, vlastně, takže to se řeší pouze, když success než při parry, OK. A co se, jak to je se zbrojí? Zbroj tady nemá durabilitu? Podle mě vůbec, jakože. Tak se omlouvám, já se to budu pamatovat v pořádku. Tak jo. Takže on první věc, kterou udělal, je, že na tebe vychrlil kyselinu ze svých posadel. A teďkom, co další, co budu dělat, je, že se tě pokusí podnout. Chceš evadenout? Jo, evadenu. Tak pojď do toho. Tady tento útok můžeš výjimečně. Tento útok můžeš výjimečně parírovat. Na hovno. Já jsem dohrál. Ne. Já jdu rád, Lodko. Kdo? To tě jako dovolil kdo, ano. Tak jo, hele, poslouchej, dostaneš damage za 2. Poprosím tě, jak se hodíš Constitution. Constitution, jo. Ano. A za kolik jsem dostal za 9, slyšel jsem dobře? Ne, za 2. Za 2, tak nic, nice. Dobrý, ale nejsi otrávený. A nemusí to náhodou projít nějaký damage, aby byl otrávený? No, muselo by to, podle mě.
pokud to teda zrovna. Protože jemu jako neprochází ani jemu jako neprochází damage, on má asi 8 armor. Jo, počkej, vlastně. Vlastně. Takže on to ani nemusel házet. Dobrý, fajn, jo, dobrý, tak jsem mu. Ne, no a RNG mě, drží, tak. Já se omlouvám, já prostě hlásím, jak to ty tam muset být, jo, a si to hlídejte vy, tak jsem rád, že tady jsou uvědomělí hráči, kteří počítají s tím, že vypravěč se 5 vteřin zapomene, co vlastně hráč mám v sobě. Tak jo, fajn. Dobrož, to byla akce tady tohoto brouka, a teď moje druhý brouk, ten je u Obduriana. A Obduriane, tebe asi zajímá, co ten brouk udělá. No. Nebo ne? Nebo ti je to jedno? No. Mně to jedno. Je to jedno. Já mám káčko. Ty to mluvíš zbavní, vole. Tak prosím tě, jestli chceš, můžeš se hodit na evade, protože ono začíná dávit. Dávit? Začíná si nadabovat, že na tebe hodí kyselinku. Po ukrajinsku. Po ukrajinsku. Tak pojď do toho. Nechci evade. Nechceš evade. Musíme to zabít nějak, že jo. Kyselina by mě, dohromady by ta kyselina měla dát 10 damage. A. Tak to mám za 6. Dobré. Tak zhebne. No tak aspoň budeme hrát nějaký hry. Aspoň budeme hrát, můžeme dělat. Aspoň budeme hrát ten Starfield. Rozevře svaku sadla jako do ještě větší, jako do většího rozměru a chystá se tě jako kousnout. No, to má blbý. Jo, budeš i vejdovat? Nebude. Ne. To se pochopí. All in. All in? Dobře. 5 sekund se smeký. To zvládnu. Máme healera. Dobře, tak dohromady je to za 11. Koho? Za 11. Kolik? Za 11? No. No, tak ano. Dohrál, no. Ne, nejsem to jistý. Teďkom budeš házet death rolly totiž. Jo, tak to je zároveň. Hej, co jsme ti provedli? Já nevím, on chce už dohrát ten drag. Ne, vy jenom nechápete, že nás tady je 5, jako jo, nebo 6. A nejste tady jediný, jako víš co. Takže můžete požívat ty akce. Dobrá, fajn, takže ale to víš, jak ho chci taky trefit, a ne, že tady budu. Fajn, Kaspiere, jsi na řadě. Jenomže ta iniciativa se mění. Já vlastně dosáhnu, že na ten nepřítele, jako ve čtverečku. Jo, dosáhneš. Poblíž. A to bude vlastně můj první útok, tyjo. Takže... Taky. Jestli chceš, tak já si trošku posunu, protože vlastně tam stojí Lothar vlastně vzáří. Ho? Co? Tam stojí Lothar, víš zrovna, takže ne, on myslel na toho, co je vedle Wilda, ne? Já bych otočil tady na tohle, takhle. Jo, takhle, jako, jo, v pořádku. Že bych pomohl Wildovi. Jo, jasně, jo, tak pro mě jasně, jo, v pořádku. Pojď, já se teda zeptám. Když mám teda meč, to jsou sem meč, celou dobu jsem jdu, tak si hážu na meče. Ano, házíš si na sklopy, jestli si s těmi kvůli. Nebo můžeš ono hodit. Nebo teoreticky no, vlastně ty u toho meče si házíš na to. Ikonku hodu. Ty by si měli mít i u toho meče ikonku hodu a mělo by ti to nahodit i damage. Prostě nějaký ono tady je jenom. Já se bojím na to kliknout. A tak, já si na to hodím. Já se mají nedivím. Taky zlobil? Ajajaj. Je, ale poznač si to, za to se dostal už Poznačit samo. Poznačil jsem si to, jakož jsem hodil v té aplikaci, děkuju. A mám teda řešit nějak, že tohle kritický neúspěch. Tvůj kritický neúspěch vypadal tak, že jsi ohnal mečem po té skůře a malem si trefil Velda. Děkuju. Jistě. Jo, bodnul jsem prostě, jak jsem se lekl, jak přiběhla k Wildovi a začalo to na něho zvracet, kopat ho, tak já úplně, what the fuck, co to je? Začal jsem bodat na Wild, počkej! Do mě! Jak to na něho tlačí, tak ho to natlačuje určitě i na mě, tak... Dá, je tam chaos. Barva pancíře je stejná určitě. Potom co ho to pomlilo už po několikátý, tak jo. Tak jo, teďkom je na řadě Obdurian. All in.
A vlastně já jsem ten hod mohl pushnout. Ale nemohl. Dobré. Dobré, jeden success. Aha, dobře. Obdurian, jeden success. Tak, ty jsme na řadě pambu. Aha, dobře. Tím pádem, já se prosím tě podívám na svůj pohyb, který mám. Což je 10, výborně. Výbordelně. Takže, já vidím jednoho chcípáka. Takže to je 1, 2, 3, 4, 5, 6. Takhle jsem, to je 6. A který z těch blbounů leží? Obdurian, tam padl na zem. Jo, to je ten uprostřed, koukám. Mhm, jo, jasně. 7, 8 za Obduriana. A teďka teda si hodíme, když tohle se to vůbec povede. To se povede správně, tak. A co si kastit? Treat Wound. Počkej, tohle tak tady mám. Jo, Treat Wound. A nakastíme to na levelu... Na trojce. Znamená, že to je 6, minus 6 bodů, že jo? Mm-hmm. A to je... Já se podívám, počkej, jenom chvilku mi dej. Powerful Beyond, the first the spell heals additional DC. Jo, takže to budeš mít, takže to je... Máš to za 11 životů. Yupi. Co to odečtí si, ale... To je 11 životů. Tak jako Obduriane, jako vstáváš, jako už se cítím dotek smrti na svém srdci a potom najednou se ti za temnoty v hlavě svítilo světlo. A ty jak rozevíráš oči, tak vidíš Bumble, jak něco, jak pronášel nějaké zaklínadlo na tebou a ty najednou se ti zacelují se ti rány a zase máš své síly při sobě. Hvězdy k tobě promluvili. No, pak zdrhám. Já ti dám hvězdy. Lotare. Takže... Lotar Ogar bude. Lotar se posune takhle. Logar Ogar. Lotar Ogar. A rozhodne se, že... Majzne toho ztraceného mravence svojí sekirkou. Pokud jsi upadat dextrom. Ne, hele, do čela. To jim uzakávat nebudu. To je zajímavý popis, jako majzne zatraceného toho mravence sekirou. To chci někdy vidět, jako jak to děláš na zahradě při sousedem. Ty on se jí trefil. On dali damage. Nějaký, no taková otázka, jestli náhodou třeba nemají nějaký takzvaný natural armor, že jo? Tady ti to jsou přechci, jako mají ten chytín, ale on je vlastně docela kýče. Tady ti to. Ano, co tady říká horší. to jsou jenom ti dělníci, to jsou jenom zvědové. Ano, přesně proto jsem to říkal. Ano. Tak jo, takže to máme od teda. Mohl bych použít ještě zbytek svýho pohybu? No, pokud to nevyvolá opportunity a tak, tak jo. Jasně, já se chci posunout jenom takhle. Jo, v pořádku. A lesní liška je konečně na svých nohách a konečně může něco dělat. Dobrý. Okej, taky jo. Mám za to, že máš... Pojď z toho. Že máš super pozici střelby, no. Já bych chtěl právě tohle. Tak pojď, střílej. Chci to vidět. Jiliška... zakřičí. Zapomněl jsem, co jsem chtěl říct. Jejda. Vlastně liška prostě... You had one job. Prostě chceš nějaký řev, jako kterým se... Je to ve stylu... No? Špatný brouk. Brouk? Dobrý brouk, je mrtvý brouk.
Nech bro. Velice moudré. Ne, ne, ne. Hele, to je jediná zase. Jo, ono to je jiný. Jenom je škrábete, jenom je nechtama, ne? No tak víš co, tak já tady musím nějaký blbouny healovat, tak jako co po mně chceš? Prosím, jenom, když jste viděl minule. Jo, jenom prosím tě, abych poprosil tě, Fando, jestli bys ty willpointy odečítal z té modré lišty, co máš. Ono se to neodečetlo? Myslím, že ne. Aha, ono je hlavně problém v tom, že já jich mám mít 19, tady maximálně 17, jo, takže... Jo, tak počkej, tak já ti to přenastavím. Díky, že jsi no ne, dal... tady jde o to, že, tady o to, že když já to nastavím na 17, tak mě to potom, dává 17 i do sheetu. Jasně. To jde. Počkej, tak teďkom je to už vyřešeno. A ty jsi utrácel kolik? Já jsem utratil dohromady 6, takže to mám mít 13. Dobře, tohle tlačí to. Rada, díky. Já jenom ať vím, jak jste jako na tom, kdo se vyčerpá. No a teďka se mi, a zase se mi snížila ta willpower, že jo? Klid. Dobrý, jako si to manažuješ. Fajn. Vypadem, už jeli všichni v kole, takže já vás poprosím znovu o iniciativu. A ty jo. Na tom, že jdu all in, tak asi aktivuju veterána. Ale veškej, já jsem chtěl jenom říct ještě jednu věc. Neměl si Gus házet na Sever Injury, jako... Na co? Že když prostě dropneš na nulu a přežiješ to, co máš... Není to rovné, že... Hodí jde na Constitution, a když to nedáš, tak... staneš Sever Injury. Myslím, pardon. Ty jo. Jež by zlobivý. To se mi líbí. Tak jo. Tím pádem, Roman má osmičku. No, nám potrhává nohy vlastní spoluhráč. On je totiž zadu, víš, on totiž si neuvědomuje, že ti pavouci dovají za ním, teda. Já jen s tím pravidla. Nic víc. Víš tě. Kolik hodil Bumble? 4? Ano. OK, a ještě tady nevidím, počkej, Obdurian. Říkám, používám veterána, což znamená, že mám stejnou kartu. Jo, takže to co zvědnula. Máš to svůj. Good. Jo. Good. Ne, protože ono to v tom rolu neukazovalo popis, víš, ty schopnosti, tak jsem chvilku tápal. Jo, já jsem jasně nepředstavl. To nemá napsaný. Každopádně, já jsem za něho hodil devítku. Tím pádem. Oni jak vypadají, že jsou obklíčení, tak se mi vůbec nevypadají. To je dobré. Nebo obklíčení ještě nejsou, ale je vás tam hodně. No. A ty volej kamarády. Tak jeden to udělá fakt jako famózně. Ten úplně první, jo, který je. Bych poprosil... Jasně. Já bych poprosil Wilda jako... Jestli chceš, můžeš se ho si hodit na evade. Protože on se tě snaží šňapnout. On se tě snaží šňapnout a vzít sebou. To bych si domnil. Jak já to risknu, no. Hodíš si? Prosím. Jo, prosím. A RNG bohu vyvolávám tě. Tak přehazuj. Fíčo, můžu to přehodit vlastně, že? Ano. Pokud to není démon, tak ano. Můžeš, no. Kurva! No, ty to se ti moc nepatil. Ty, já jsem tě nejsem kondice. Jestli si pochopil, o co tady jde. Tady jde o svůj život. Dobře. Nemokuj ho. Tak jo, fajn. Já jsem v životě prohrál, vidíš to. A nemůžu ani já, tak, nemůžu. Prosím tě, tak jsi jim chycený, jo? On tě chytil. Tam ravene si prostě chytil, tak třeba třema pažema. Svýma. Teď mi tě poprosím, abys hodil na willpower. Ještě willpower, jo. Jako, nebo no jo, myslím, že to je willpower vyloženě, ten skill, ten atribut. Že to mám sedmičku. To je to, jestli bude vystrašený, že? Ty vole! Pardon. Nice. A to znamená, jaká co pro mě? Ne, dobrý, protože... Oni v podstatě chytají tím způsobem, že oni vás jako zvednou do vzduchu, jako jsou silní docela dost.
a potom si vás přitáhnou jako těsně k obličeji a to vás má vytěsit, což tebe to nevytěsilo, takže ty jsi pouze chycen. A Kaskiare, ty máš teďkom, bys měl mít na něho free útok na toho brouka, protože on se snaží s Wildem utéct. Jo, takhle, mám porčené. OK. Omlouvám se, jestli ti zradím, nejsem dobrý s mečí. Zachraň mě! Tak, pojď, pojď. Já znovu bodám. Wow. To se nepodařilo. Můžeš to pušnout? Jo, můžeš. Můžeš, tohle můžeš, ano. Taky divný, já to vidím. Počkej, ale je, takhle, on by první měl hodit na Evay, teda, jakože se odchází, ne? No. Monstra ne, monstra mají automat, jako takhle, jako u monster, oni nemají skilly. Mají automatický úspěch, ne? Jakože, jako takhle, v podstatě tady je to o tom, jestli ten hráč to vůbec, jakože jestli ta postava to zvládne. Já si taky neházím na útok, vy si házíte na evade. Takže když to pušnu, tak co se mi stane ještě jedno? Když to pušneš, tak záleží, co hodíš. Ale rozhodně si zapiš tu kondici u síly. Nebo čím používáš, máš sílu nebo agility? Ano, sílu. Dobře. Tak okay. For the sake of the rules, ať se to naučím. Dobré. A teď si dám exhaust. Dobrý, tak on chtěl, ano, ty si jde exhaust. A, jako teď, a teď, chtěl... teď si hodím na damage. Ano. Jako on chtěl zdrnout, ale na to bylo to. No. 11. To je rád. Ještě by si měl k tomu přihazovat tu svoji kostku, ne? Jo, bonus damage, no. Jo, jenomže to záleží, jak velkou masí už, jo. No 14. No a tam máš, pod tím máš kostku, že? Tak pod tím máš dvě kostky, damage bonus agilita a damage bonus 3, jo. Takže dohromady 13. No, normálně ty jsi sekl, normálně jsi mu, ty jsi mu usekl. No, já jsem stále bodal. Bodal, aha. Dobře, tak ty jsi bodal fakt famozně, ty jsi ho prostě bodnul, jak se otáčel, jak už chtěl svým Wildem utéct, tak ty jsi ho prostě bodnul tam někde do toho spoje mezi prostě se srdečkem a trupem a jako line se z toho taková smradlavá hnusná tekutí nazvaná krev. Wilde, ne! Neboda! Výborně, každopádně Wilda se aspoň posuneme. Tak trošičku, že se s ním otočil. Je takhle, aha, teď ale jako on, ty si zabránil v tom, aby s ním utekl, jo, ale aspoň se s ním výborně. Otočil. Výborně. Já si mohu týct ten druhej, víte co? Nebudu, hej hoši, nebudu hát u sebou připravené zapnout hru. Tak. Ale takovýhle ty se nedělaj. Já tě nenechám. Obdurya, ne? Chci si házet na Ivej? Ne! Ne, já to chci sundat. Tak si tě bere sebou, dobře. To je moje výkres. Tak tě bere sebou, jdeme pryč! Jdeme na výlet. On si tebe chytne a kouše Lotera. Proč si chytá mě furt? Mě ty Lotar, taky chytnu! Lotare, chceš tomu uhýbat jeho posadu? No. Asi nás odnesu. Ach jo. Až ke královně. Tam teprve udeříme. Vezmu si tě do pekla. Nechci uhýbat. Počkej vlastně, hlupost. Dobrý, on si tě jenom chytne, já se omlouvám, pardon. On si tě jenom chytne, tak. On si tě chytne. Dobrý. Tím pádem... teď je na řadě podle iniciativy. Obdurian nebo Lesní Liška, anebo Wild, vyberte si. Dáme Lesní Lišku, ne? Jestli mi dáme se zahrál, tak jak hraje teďka. Ano, Lesní Liška, povídej. Já asi budu opakovat svůj útok. Jiný, no. Budeš střílet, jo? A teď tenkrát lépe. Dobré. To je damage. To je damage. Ne, prosím tě... Jo, já jsem hodil... Já jsem hodil full damage, co můžu dát. Víš, prostě ona vystřelila ten šíp, trefila tu věc do hlavy, ta věc ještě žije, ale normálně to donutilo, aby to pustilo Obduriana. A ta věc je teď těžce zraněná, protože fakt těžce. Fakt nehorázně.
Dobrá práce, dobrá. Chci se hýbat. No. Ještě možná jo. A tady to je... Tady to je takže jako... Víš moje... jako, že jsi na místě, kde tě minule ztratili. Tak to se... to došlo, mě to došlo, jak si to řekl. A tečkej, tady... To si tak to slyšíš za sebou. Tady to jakože... prostě... Kouš se, tolik kolik máš movement, tak tolik čtverečku se můžeš pohnout. Pojď aspoň ven z té místnosti, aspoň za babla třeba. Až jdeš? Proběhnou celý. Takové to kašlu na to, tyjo. Nechtěla jsem na to to rušit. On si to měří po stropě, víš? Vagí to, steru na vás. On zběhne říká testováno ještě, ne? Jdu domů. Ano. On to bere s tím lanem, borcí. Čau! Papa! Tak prostě lesní liška mezi váma proběhla. Gratuluji. Tom, co jsem dal absolutní mistr shot. Tak jo, Vilde nebo, počkat, Vild nebo, ne, jo, Vild nebo Obdurian, vyberte si. Vojáška má přednost. Já si pořádně zaviju a praštím tu odpornou věc do hlavy, nebo někam prostě, že jo. Tak jo, tak pojď do toho. Cukne se do nohy třeba u toho, že jo. To nedávej takovou takovou. Tak ne mě, ne, já to tady nasraný normálně, ty vole. Chce to budeš myslet už, no. Myslím, že to chce více damage dealer. Ne, jenom musím si padnout, víš co. To se to chce jako lák jako nějaký. Já to pušnu, aby měl Kuba radost. Jo. Božky, ty už ty druhá věc, co pušuješ, ne? Jo. Pojď ty mrtko. Jo. Prosím tě, čím si to praštil? Mečem. Mečem. To je blze, prostě, poskujte. Vild. Vild. Obduriana. Jsi si protočil na tom místě, prostě já těch 360, udělal třikrát po sobě. Jo, prostě, prostě tu věc nasekal na 4 články. A to se tak se sumovalo na zem, ale nese z toho. Taková ta odporná košovitá krev. Sice ta věc měla jedno hápko, ale tomu neříkej. Ta věc měla jedno hápko, dělal 16. Dobrá práce. Já to není moje postava, kurva. Dobrá. A ti rozhodně Vilde. Mám otázku. Jsem tak, najpůjdu. Můžu se nějak dostat z toho sevření? Jo, můžu se hodit na... sílu. Sílu? Můžu se hodit, když se hodíš na prvou sílu a uspějíš, tak by to mělo fungovat. Dobře. A nebo to je... to jsou schopni posl... to jste schopni podělat? Já tomu nevěřím. Jakno? Ty budu minimizativu. Já nemám štěstí, já jsem přímo opak štěstí. Ty jsi neštěstí. Myslím, že trochu tak opak všeho, moje... když jsi nechci. Moje RNG neexistuje. Dobře, fajn. Tak jo, fajn. Tím pádem... Lothar nebo Bumble? Tak co chceš ty nebo mamita? Pěkně běž. Tak. A Lothar takhle přiběhne k tomuhle hajzlovi. Lothar, nezakaj mě. A ano, bude sekat potom hnusákovi pavoukovi. Než to vyneš. Mravencovi. Kudá si mravenci, to jim říkáte pavoukci. Já nevím, to je jedno. Hele, pro Lothara to všechno je stejný, jo, jakože. To je je to brouk. Ty jo, dobré. Hej, a víš, kolik měl HPček? Přesně 7. Takováně Lothar Mraven Sobíjec. To je titul. To se jmenuji normálně. Lothar, ty se k němu přiběhl a usekl si ta věci hlavu, ta věc se skácí na ten před Kaspiera a vyda. Leží tam mrtvá, ve své vlastní kaši.
No. To je dobré. Dealer. Padá iniciativa? Bumble, co chceš dělat? Ne! Ale jes. Tak jo, tak kde jsou ty svině? Doufám, že jsou zbyt v sebe. Bravo. Bravo. Já nevidím ani jednu, takže... Tady bude. Jestli si pamatuju, tak to lano je někde tady, že jo? Opovaž se. Yes. Opovaž. Máš plný HPčka. Pan byl se tam přišel podívat a prostě zjistil, že tady nechce být. Já se nevím. Zase to je možný. Slyšíte, jak ze stěny... Slyšíte, jak ze stěny, jako v podstatě nahoře na mapě, když si kouknete z vašeho směru prostě před vámi, tak tam něco vylezá ze stěny. Hoši, zdeháme. Jsi tam, kdo se tě vyhraje. Renu? Ale kam? Kaskier, jsi na to. Často ano! Nebo může být tím vchodem, mrk, mrk. Prosím? Co říkal pan PJ? A Kaskier jsi na řadě. Jo, tak no. Dobře. Jenom dotaz na DM-a. Ještě jenom ten druhý vchod, ten je zasypaný. Myslíš, jakože ten na druhý straně? No jako, je tam nějaká suť, ale jako mohli byste se přes ní dostat při nějaké lopotě. Jo, jasně. No prostě se rozdržíme, no. Takže to jako, jakože zdrželo bobe, asi to ano, jakože nebere toho, protože by vás zdrželo, ale jako, je to varianta. Jo, děkuju. Prosím tě, pane PJ, já si potřebuji zeptat, je tady možnost v těch pravidlech něco jako na stylu, připravuju si útok, když se ke mně něco přiblíží? A jako aj mimo můj tah? Ale víš co, jako to v pravidlech, já jsem to tam nenašel, ale jestli chceš, tak můžeme to udělat tou metodou, že ty si hodíš na willpower? Ne, já se jenom ptám, jakože do příště... V pravidlech jsem tam nic takového neviděl, ale já bych to viděl na tom, že bychom mohli udělat takové houbu. Helen, on your turn, in your round, you can choose to wait, this means you swap initiative. Jo, tohle. Jo, že prostě nějak... Jo, ale to není vyloženě, jo, ale to není vyloženě jako prepare v D&Dčku. No, já se na to ptám z toho důvodu, že jsem si uvědomil, že prostě kdo zautočí první, tak většinou vyhrává v tom, že prostě tady máš malý HPčka. A jako... Dá se prostě předtím, než přijdeš do fightu, prostě říct, jako jsem prostě připravený, jakmile ke mně něco přiběhne a ne, pokud nebudu překvapený. Prostě potom hnedka seknu jako první. Já mám za to, že jsou tady heroic ability, které ti umožňují něco se něco ty udělat. Jo, takže to nende, pokud nemáš ten skill. Takže já bych napojoval taktiku Žeova. No přesně tak. Teď sudo a hotovo. Dobře, Kaskere, jako stále jsme na řadě, jo? Ano, já jsem se právě zeptal a teda nyní... Víte co? Já to udělám takhle. To udělá fikaně. Ano. Já jakož mám u sebe... No, určitě, ano, výborně. Tak. Kde je to lano? Tady, že? Ve výšce... Stihnu ho v mém movementu jako vylíst? Mám movement 12. Já si myslím, říkal že jo. Říkal jsi, že to jsou zhruba 3 ty metry. No, jako 2. Dobře. Já mám za to, že to jsou 2 výškové metry. Jakože ve druhém výškovém metru je to začíná to lano. Že bys to uvazovali kousek dál, aby bylo pevné. Tak já to udělám tak, že vylezu na vrch. Dejme tomu, že jsme teďka na vrchu. Jasně. A to lano jak kdyby nechám pověšené, to po které jsem vylezl a kousek od toho ještě jako spustím to mé a zapřu se prostě nohama. Ok, fajn, v pořádku. Ať tam máte 2 lana, po kterých můžete vylíst. Dobře, ale jestliže to řešíš takhle, tak já ti dám mimo iniciativu a řeším jenom ostatní, kteří tam zůstávají. Může být? Dobře.
A když tak, jestliže si... No, já to beru tak, jakmile někdo začne líst, tak já ho prostě vytáhnu. No jasně, jasně. Jako, když si budeš chtít zapojit do kombatu nějakou víc, tak řekneš. Dobře, když to uvidím, furt tam mám náhled dovnitř, tak... Jasně, jasně. Dobrá, když vidím, že se něco děje, tak tam skočím. Vylíst, no. Teď to zkusil, já jsem toho schopný vylíst ještě. Jo, určitě. Dobroš, fajn. Tak jo, já vás poprosím. Takže, no, takže no, my jsme dva na vrchu. Jo. Okay, tak jo, okay. Já poprosím zbytek, možná i Bambla, protože ten asi možná bude něco kásky dolů. To je jedno, pojďte si na iniciativu. Já si hodím taky, kdyby náhodou, tak řeknu. Jo, jo, s tím, že jako vy, co jste nahoře, tak vy vidíte okruh vlastně jenom té kaluže, jo? Jo. Tak jo, Bumble má 8, to vidím. Matěj, jo. Vilt má 2. Jasně. Já jsem zjistil, že v těch tam těch pravidlech to bylo jináčí, tak teď jsem zjistil, že to, jenom, že to stojí jenom jeden. Jasně. Vlastně výška? Stejně to furt nefunguje, nevidí. Luther má 5 a lesně výška má kolik? Kolik má lesně výška? Halo? 5. Ano, jsem tady něco řeší, ale... Jo, v pořádku. Tak jo, tím pádem Bumble nebo Obdurian. Asi Obdurian, ne? Když je tam dole. Jo, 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 určitě jde první. No, jde první Bumble. To je asi v pohodě. No, právě že já potřebuji čekat, že jo. Jde nahoře. Čekat, no. Aha, to je jako brána tak... nahoře, že je? Jo, takhle. Jo, já jsem mimo teďka, jakoby, jo? V podstatě řekněme tu místnost. Já v případě, že budu potřebovat něco, že budu chtít něco kástit, ano. Že jo? Což znamená, že jestli teda můžem, jestli to je někde v pravidlech, a jestli to není jako heroic ability, tak já bych si klidně prohodil s někým, kdo má 5, tu iniciativu. Já? Jo, jo, jde to. Nebo klidně s, to, nebo klidně s tady Matějem V, což nevím, kdo přesně je, jakože to má 2. Nebo oni jsou vyleč. Vilt má 2. Vilt. Já mám 2. No tak klidně, jako tak jestli můžu, tak já se prohodím s Vildem teda. Dobře, fajn. Za svoje, jakoby to, což nevím teda, jestli mi spálí akce nebo ne, upřímně teda. Ne, jenom si vyměním ty iniciativy. Jo. Tak jo, tak Vilde, co děláš? Vždycky mi jde Vilt. Tak já běžím samozřejmě k tomu vanu. A když pál nahoj. Ale nevezmu to, ne, nevezmu to lanu okay. Od Kaskiara. Vylezu po tom, po který jsme normálně sem vylezl. Jo, počkej, a ty máš vlastně tu zbroj, že, na sobě? Ano. Já tě poprosím, jak sedíš na akrobací. Já padnu ještě! Pojď, pušni to, to dáš, já ti věřím. Chytni se, já tě vytáhnu! 10. Jo! Při napnutí všech svých sil to zvládl. Jenom se. Já se vás dám takhle do řady, jo, ať mi přeste nahoře. Tak, taky. Mm-hmm. To je takový jsi point vás... extraction, jak v Tarkovu, ty jo. Já se vám trošku posunu. Tak jo, fajn. Takže to byl Wild. Pánem další na řadě je Obdurian. Já nevím, jestli mám počkat na to, že vylezou ostatní, ale já si hádám, že ne, že... Nebo já nevím, no. Jako si fighter, ne, myslím. Tuším. No jasně, no. Tak jako můžeš si udělat takový, můžeš si udělat takový The Last Stand, tam byl. Já už zase chci chcípnout, jako. Takže o to, jako si Lothar a Liška jsou dřív než mravenci. No, ano. Právě, no. Tak když se tam zajímá, skočíme, že jo? Nebo někdo tam něco vykástí. Takže já si no, rozhodnu. To přežiju. Pak nahoru. Já vidím, jako kontroluje při tom běhu, víš, prostě, ale to zvládneš. A byl se pohledu. Takže tam jít na akrobatiky. 6, 7. Tady fliška. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 8, 9, 10.
Tak, 10, to je dobré. Taký rozdíl. Oni mají rychlost 12. Tak, dobře. Ty Obdurian, nepočkej, ty máš na sobě taky těžkou zbroj, ne? Ne, ale, nebo jakoby jenom má koženku, ne? Chainmail. Ne, on má krokou kopku, tak si hoď. Je v píči. No to další, tam! Jo, jednička, jupi! No to vyskočí, kámo, ona i na tu vanu nejde. To prostě lekne tak moc, že prostě... Tohle víte, jak měli ti gumíci, jak měli tu hopřinkovou šťávu. Ty dvou. Jo, měj se. Zaskočí. A tady ti to tam, jo. Prostě přiděli jej silnější, no. A tady ti to naběhli na vás. Takže, napřed útok na lesní ryšku. Ne. Jo, to je to nejlepší. Romane. Lesní ryška se podívá na toho prostě mravence, který k tobě přiběhl. Najednou uvidí, že se mu začnou třepotat ty makadla, tak usadla. A začíná vydávat takové to táhle hnusné prostě cvrlikání, takový ten tón písklavý, který ti prostě rve uši. A všichni, i vy, kteří jste u té díry, protože prostě to slyšíte, tak si hoďte na willpower. Jo, počítej s tím, že já mám tu, bohužel, z nějakou dvě sníženou willpower, takže mám 17 na základ. Ale nehodí tu 20, by měl aspoň to, že jo? Ne, prostě! Mě to tak baví. Tak já vidím, jak takhle spadneme do té díry, ty vole. Tam všichni spadnou, no. Já tam spadnu zpátky, ne, ještě. Ještě, ty vole. Já ne. Já se jenom lekneš. Já se ani neleknu. Já si hodím na efekt. Takže koho budu vyhodnocovat? Já si asi... Mě? To... Můžete to pušnout, jestli chcete. Můžete to pušnout. Já pušnu. Počkej, to přehazuje nebo podhazuje? Musíte to pohodit. Jo. Dobře, tak hele, napřed vyhodnotím asi Vilda, 119. Tak. Vilde. Paralyzed, ty jsi paralyzovaný. Jo, ty spadneš. Vojáčka mě chytí, ne? Ale dobrý, spadneš na něho, takže ho povalíš. Takže to musí být aspoň 2 damage, ne? Jenže se nemůžu ani hejbat, takže to je stejně jedno. Ano, jsi paralyzovaný a každé to kolo, kdy budeš na řadě, tak se musíš dělat ten willpower hodniček. Ten PG nás tam prostě nažere zpátky. Co jsem ti promet? Co jsem ti uměl? Už mě bez vás tam budu asi mrtvej, no. Tak použij ten druhý kód. Tak já jsem všechno vyhodnotím Obduriana. Obduriane? No. Ty to máš dobře. Ty máš pouze scared condition, ale jsi shaken, jakože třeba ale a ještě, máš a ještě vidí brášku, jak tam spadnu, ty vole. Ano. Nemohl jsem něho nějak zachytnout toho Vilda, jako když jsem neměl akci nebo nic. K tomu se dostaneme. Takže... Aha. Počkejte, někdo má 9 willpower. To je Lothar, aha. Ten je tak tupý, že jo, to nevidět. Ten je spíš úkej. Jo, počkej, ha, Kaskade, ty jsi uspěl. Můžeš se hodit na sílu. Okej. Okay. To je bůh. Dobře, hele, vyhodnotíme to jinak. Já si myslím, že to, že tam ten vil spadl, jako je cool. Ale jemu se omotala noha kolem lana a ty ho budeš moc jako tahat zase zpátky nahoru. A to už, že jsem uspěl, tak to je, že ho táhnu? Ano. Dobře. A ho ti dá zpátky tam to lano, jako, že... Já tam myslím, jak netopí, vole. Jasný, dobře. A co se týče naší vlastně výšky, tak ta dostala efekt Enfeeblet. Jo, takže ty takže ten strach ti v podstatě vyčerpává, takže ty ztratíš 7 těch willpower pointů. Já bych byl na 0. Normálně to dělá jízdce. Ej, co? Počkej, já to udělám. To počítá na prstech.
Tak asi když, jo, když je ten, co je to za kondici? Jo, to je u charizmy, jasně. Když je ten na charizmu. To ti zrovna asi netrápí, že? Ne. Dobrý, fajn. Tak jo. Takže to bylo toto, a teď mi se super vede ten brouků Lothera. Ten... Ale to věši, proč by moje... Musíš dát pauzu. Věši, proč by moje... Byl power 1. Protože jsi ztratil 7 těch. Ha. Ha. Ne, ale... No, počkej, to, jo, počkej, tobě to jakože snížilo, jakože... Ne, já... Ono to snižuje i v tom deníku, když to snížíš tý bublej, tak snížíš deníku. Jo, takhle, aha, paráda. Tak hele, jakože prostě... celý ten atribut. Bohužel. Ano. Jo, tady je Forest Fox. Teď už bys to měl mít zpátky. Jo, no, teď už to... Jo, takhle, tak Romane, udělej to, že si... Jo, jo, dobrý, jo, dobrý. Jo, že jsi to jakože zbrýkl, jasně, dobrý. Pořádku, tak jo. Tak asi tak, no. Tak jo, to bylo toto, a tím pádem, Lothare, chceš uhýbat, on se ti bude pokoušet kousat. Když budu uhýbat, můžu pak blíst na lano. No, teoreticky, když se hodíš dobře, tak budeš vlastně i mimo to. Když se rozhodneš na to. Kouj se, protože útěk není nutně akce, útěk je spíše jako... Dobrý. Super, tak jo, tak to si určitě hodím na evade. Pojď. Sice jako musím mu přehodit pětku, ale uvidíme, no. Odhodit. Odhodit, jako. A nemáš náhodou na to ještě jako kondici náhodou? Ne, nemám. Nemáš na agility tu kondici, jo? Ne. Já jsem nepřihazal zatím nic. Jo. Můžeš to pušit. Tak teď můžeš mít kondici. No, tak určitě budu pušovat, no. Ta umře. On už vlápneš na hlavu, ne? Ale normálně při tom evadu tam doběhneš. No, neborec. Nice. Vyběhneš a už se držíš lana. Já jako samozřejmě vylezu po tom lénu. Byla taková škoda, kdyby ho někdo skopnul. Dobře. Paráda. Takže, ale jako takhle, ono ti to i vezme akci, protože vy jste měli stejnou iniciativu, že jo, s Sněžkou. A co s Sněžkou? A s Sněžkou, co chceš dělat? No, já tam nesestory už kreslilo. Pryč. Máme na čeho novýho tanka. Dobře, tak, ale jestli chci, tak... Víš ty, máš tam to byl, jedno lano, který tam drží ta... Kaskar, že? No počkej, ne, tu jsem vytáhl Vilda, ten už to lano tam není. Aha. Tam je druhý, okay. Počkej, po druhém láně teďka leze Lothar. A tak můžeš za ním vylézt. Můžeš za ním? Já jsem vylezl na Lothar. Jo. Hele, mám jedničku, pohoda. Jo, dobrý, já na pohodě. Tak jo, tak vylezete společně nahoru. A vylezli jste z toho místa. Gratuluju. A tam dole vidíte, jak se tam ravenec prostě sví v té kaluži, nebo v té tuňce. Počkej, přilezou k sobě? A rozběhnou se do tmy. Aaaa, škoda. Vadilo jim to světlo? Můžu nás pronásledovat nahoru? Na to světlo nějako extra nereagovali. Můžu zkusit ještě stihnout po nějakým z nich hodit kámen? Ne, to vlastně ne. To možná trefíš Lothara s osmíčkou. A nebo Vilda mezi koule, záleží na to tě. Počkej, jak můžete fit sám sebe? No, Vilda. A Lothara s vlastní výšku. No ptal se Lothar totiž, víš? Jo, takhle. Jo, promiň. Já jsem slyšel Obduriana z nějakou dobu. Ne. Dobře. Oni se rozběhnou dřív, než ti vylezeš na hodu, vlastně, když pamatáš. Okej. Okay. No tak možná tak já, nebo ten, že jo. No, oni už... Oni měli iniciativu dřív, takže oni se rozbrhli. Oni měli iniciativu 5. Tu druhou. Si opět jsme tam svela, no. Pomůžu jako všem navrch. To ještě teda lezu. Tak no. Pomůžeš svým druhům nahoru. A ono se podaří se dostat ven. To psík živý.
Já to bude věřím. Ale ještě jsme neudělali ten quest, takže hra domů, jo. Hra domů. Jde o to, že prostě musíme... Musíme to hrát extrémně popatrně, nebo jakože... Let's go. Tak jdeme dolů, ne? Nejdřív se odpočinem. Já nepotřebuju. Hele, Bumble. Jako hele, tě... máte kondicí? A nebo možná. Ano, já mám jednu. A... Já taky. Jako vidíš znatelně na Kaskerovi, že je úplně jako vyčerpaný. Ale já jsem chtěl mluvit k Bumblovi. Prosím tě, Bumble. My jsme tam dolů vlezli a úplně jsme zapomněli na to, že potřebuješ udělat nějaký ten rituál. No. Stává, když je člověk netrpělivý. Netrpělivý? No, to mě mohli zbudit. I lodi jsem byl furt. Počko, jsme tě ztratili, když proskoumával ostrov. Nebo jste mohli proskoumat ostrov? Já počkat, než se zbudím. To, že jste tam vlítli sami, není můj problém. Nemáš spát? Máte mě zbudit? To nedávám, ty. Tak jak je to tak toxickýho, já či nic říkám. Nemáte chybě na sazení. Jo, sorry. No, můj problém to není. Můj taky je, sotko, ne? To prostě mohl bys ho provést, kurva, ten rituál. Na něho tak chytnu na ramena, jako... Možná, že ten rituál bude potřeba provést z té kopce. No to nemusíš říct ty, jako jestli to můžu jako udělat... No, ano. Nebo vevnitř. Ano, ten rituál je jako kdyby rituál mrtvý, takže... Ano. Mola, to musíme dolů. A jak se tebe usměju? Já do tebe usměju a dám ti do ruky to lano, co vede jak kdyby dolů, že on, u toho, kterýho stojíš. Tak běž? Jak začnu, já začnu kráčet zpátky k té lodi. Během té cesty vidíte, že se jako zastaví. Chodí za batoh. Zaváží to kopí a jde dál. A znovu hodí batoh a jde dál. Na to kašlo prostě. Čipek si zbalil prostě regulérně. A že do píči. Neřeší tam mi problém, hoši. Tak máme tady zbabělce, tak to je potom těžký. Jo. Hele? A někde se bojí o život. Ne, já tam někde sednu a počkám, až to tam a jdu si odpočívat, že to je odpočívat. Odpočívat, jo. Ani byl power test, dobře, stačil pár powerpointů, ale to ještě. Co vy ostatní děláte? Povídejte. Zvědavý na vás. Já kromě toho, že bych chtěl odpočívat, samozřejmě, tak při tom odpočívání si najdu nějaký příhodný kámen, dojdu si propádlo a pokusil se si pomocí provazu a tím, že uštipuju ten kámen, vyrobit improvizované kladivo. Se hraje Minecraft, nebo... Tak on je že jo, kovář. Tak se to normálně vyrábí. Dobře, fajn. Je tam nějaký skill, na který si házíš? Ano, crafting. Pojď si na crafting. Jo, to je Minecraft. Nebo s Bainem, ale... No, to je jasně jinak jedno, ale... Počkej, Bane je ten, to horší nebo to lepší? To horší. Jo. No, tak to je stejně jedno, jsem hodil 17. Podmínky, nástroje... Ještě bys mohl hodit 20, ale... A zlepšil bys to třeba? Jasně. Hele, prosím tě, jako dáš to dohromady, ale moc to nedrží. Drží to aspoň jednu ráno. No, když s tím nebudeš moc máchat, tak jo.
Dobře, nechám to loď. To škýbne boh a podobu to ueky a jako nás zabije. Se s tím rozmáchne, ten kámen uletí a trefí vašeho magiče do hlavy a tím přijdete u healera. Ne! Ale chtěl bych kromě toho ještě udělat jednu rychlou věc, že konec pádla zaostřím. No konečně, něco inteligentního. To je tak, tam byl taky inteligentní. To bylo velice inteligentní. Neměl jsi mu ty vydal o tom, jak se přežívá? Já nevím, ale úplně to neudělal, jakože takhle, kámen roztučíš dřevem, jo, jen tak jakože by the way. To? No má sekeru. No, tak jistě. Ne, o jiný kámen. No, ale říkal jsi, že bereš jeden kámen a pádlo, takže jen tak jako. Ano, a o jiný kámen, který samozřejmě bude někde kolem, takže ošípuješ. Ale jestli chceš, není toho třeba pádlo, jít do netajmu. Poslouchej, jestliže si naostříš tu pádlo, tak z toho dostaneš. Dej jako... Jak si na crafting? Tak hele, počítej si, jak v Melee Weapons je tam hezky napsaný ten Blunt Object Heavy. Tak jenom místo Padcoing Damage bude dávat Piercing Damage, to je všechno. OK. Dobr. Máš a sílu 16? Jako co to můžu počítat? Máš sílu 16? Mám sílu 15. No tak to asi nebudeš moc efektivně používat. Hlavně, že jsme s tím pádlovali, no. No k boji myslím. No. Jak si představuješ vesla, že jsou těžký? No, oni jsou docela těžký. Tam je napsáno, abys to byl schopen počítat efektivně. Ty dostaneš Bane na ty útoky, když máš menší. Okej. Okay. Jako to nemusíš být tak extra silný, aby si to veslo zvládl jako použil v veslování. Ale myslím jako boj s tím, chápeš? Myslím, že to úplně nebylo uděláno. Ok, už nemám kliknu, sorry. Já jsem ten dekojik, sorry. Já jsem ten dekojik na svou stivu. Prosím, nechceš udržit třeba Lothara, děkuji. Tak já bych ho netrefil. Hej, můj archetyp postavy kraftění, sorry, že kraftím. Jsi jej pazourek. Mrk, mrk. Nebo jako takhle, jako mě nevadí crafting, jako spíše zkusit třeba sebou vozit sadu nářadí, jako to možná bude lepší. Mám, vždyť já to mám. A nebo mám za to, že ten crafting jde tady použít jakože spíše k opravě zbraní, než k jejich výrobě, jakože myšleno. Ne, můžu vyrobit, jsem si to četl, můžu vyrábět. Jasně, ale potřebuješ nějakou dílnu, že jo? Ne, právě tohle je jediný. Zpracování dřeva je jediný, co na co potřebuješ jenom to ty nástroje. Super, ale tak každopádně jsi tak z toho dostal tohle. Jakože... To nevadí, no. Tak lepší, než mít jenom jednu zbraň. Tak jo. Můžeš se pasovat? Ano, byl bych rád. Tak teda, jak vypadá... Chcete si teda odpočinout? Chcete si tam prostě rozdělat oheň a odpočinout si, připravit si plán, strategii? Dobře, tak já v pravidle teď jdu pohledat dlouhý odpočinek, jestli tam strávíte noc, hádám. Můžeme dát nějakou pauzu, když tak? Stačí shift red, což nevím, kolik je času teďka přesně. To je 6 hodin. Jedna shift je 6 hodin. No a tím se obdomíme úplně všechno, v podstatě se vyléčí snad i všechno. No jo, ale prostě padne už soumrak, bude už večer. My jsme počítali s tím, že se... Tady zdržíme, ne? Takže si máme obnovit všechno, jo? Pokud to nic nepřebušíme. Já to jdu najít. Tak já si mezi tím vyskočím na záchod. To na 52, když tak je ten samotný ten, a pak tady někde ještě bylo... Já se můžu poslat. Měl to shift rest. Prostě. Ano, že on má fyzickou kopii, víš, jemu to jako je. During a shift rest you recover all your lost HP and... Jasně.
If a shifter is in nearby combat or hard work, this has no effect. Jasně. Jo, dobrý, paráda, v pořádku. Ano, můžete se odpočinout, to chcete, máte dostatek věcí. Ten převozník vám tam prostě doručuje. Máte prostě sebou jako věci na spaní a jako suché přikrývky a další věci. Jo. Jo, se tady jen věc. Jsou tam stromy. Nejsou. Ne. To jsem říkal, ne? Že no, tady nejsou stromy na těchto ostrovech. Úplně na trav na tom ostrově. Ano. Jak vypadá ta krajina, kde kempa? Trava a hodně kamenů a takové ty ostré kameny na pobřeží. Jestli jsi někdy viděl skotské ostrovy, jakože tam mimo jako ten, tu Británii, tak takhle. Jako moc dřeva ti tam neroste, spíše když už tak nějaké malé keře. Ideální o to, proto se tady zastavit na rok, jakož to pravý viking, abys tady vyložil své ovečky a pak jel ze zda. Ano, přesně tak. Hej. Jsou to idylické pastvy. Jenom taková otázka. Jak funguje tady ten phishing? Potřebuješ na to nějaké nástroje asi? Určitě. Proč máš oštěp? No, no, můžeš si kabrovat, no. Jinak by nebyly v pravidlech ty nástroje. Ale se není to je preplatný, když máme právě udělat to, že aby zas to mohli lovit ryby, že jo? No, ještě k tomu, tady nejsou ryby okolo. To nejsou ryby, že jo? To je jedno z těch hlavních důvodů, proč jdete řešit tento úkol. Jo, to je pravda, no. Hej, budeme rybařit! Budeme rybařit, ale... Takové to. Nevíš co, jakože už na tebe jdou znát hmatatelné důsledky, proč to vlastně máte udělat. Sorry, ale byli jsme jako docela hodně paus, nevím. A poslední jsme to nehráli, že? Poslední úterý. Minulý týden ne, no. Ano. Dobrá, tak jsem si pamatuješ první quest, který jsi dostal, ne? Jako jo, no. Ne. Tak je návíc, to by si jako znát, no říct. Tak si to příště zapiš, prosím tě, ať si to pamatuješ, potom se někdy přečti. Já si to nepamatuji všechno. A já jsem vás zlínej. Vem si zapisníček a zapisuj si, jak ve škole. Ale tak já bych si mohl schlínout ten záznam, ale jsem moc zlínej. Jejda mané, to neříká do školy autobusem nebo něčím takovým, že by si z toho hodil do sluchátek? Nemám sluchátka. Víš co, nemáš? Jenom se omlouvám, jenom, ale jak teda že bude ten dlouhý, ten long rest? To tady už říkalo. Doplníš si všechno, i kondice se ti vylečí. Okay. Ano, odečí. Výborně, hod vylečí ty věci. Čekaj, mám začítko. Prostě si ty věci odklikne. Životy si dáš prostě nahoru. Prostě se klikni na shift. No nebo, tam by to máš to na drill power points, tak tam máš rest a tam máš round, scratch, shift. A teda máš shift. A nebo to můžeš prostě naklikat ručně, no, to je otázka. Tak. Yay. Dobrý. Yay. Tak jo, fajn. Dobře. Strávili jste tam teda až do večera. Já bych... Nemusíte si na nic házet. V průběhu toho, jak prostě odpočíváte a snažíte se asi nějak společně jako vykoumat nějaký jako použitelný plán na to, jak dosáhnout svého v těch kopkách, tak slyšíte podzemí různé takové šustění a drápání a drolení, jako když se vám sype hlína nebo a kamení, tak různě slyšíte. Jako není to extra hlasité, jo, jakože nepropadá se pro vám ostrov, ale jako slyšíte takové to hrabání. Jako kdybyste, jako já bych to přirovnal nejlépe, jako když máte na zahradě psa, který vám hrabě, tak asi tak nějak to... Jsme na pláži. Ne? Bardo, zdeháme. Jsme na pláži pískové nebo kamene? Tam by byl kousek pískové pláže, kterou jste využili na vylodění. Jo, dobře. No tak, jestli jsme na ní, tak jsme safe. No nebo tady. Dokážete vyrobit krumpáč? Porazím je v jejich vlastní hře. Dřevěné určitě. Dřevěné žitvo. Vytopíme je. Vytopíme. To je dobrý nápad.
To je dobrý nápad. Oni jsou dělají kompletní Minecraft. Hodně dobrý nápad. A tak já jako mám jenom rychlej dotaz. Ne? No jen tím tam potom potřebuje mít, že jo? To je já mám jenom rychlej dotaz k tomu pádlu. Jako co to mám používat? Že... No. Jak vykouříme. To, jak máš blunt object? No. Blunt object, ne, se to jmenuje. Tady není. Tam není. No, weapon skills, víš? Jakože mě zajímalo. Tam máš. Sword, staff, spear, sling, knife, hammer, crossbow, brawling, mouse, axes. Jo, ty myslíš tohle, prosím tě, brawling. Jde. OK. To byl takový dotaz, to prostě jako čím pod tím tečem. Když nemáme pádlo, jedno. No, máme, já jsem jenom zaujím. Máte více vesel, to tam bylo vesel pro snad 6 nebo 7 chlapů. 8? Však ho nezničil, však on si s ním pádloval pod tom sám. Proč jsme jenom pádlovali ve dvou? Už tam to nebyl, pádlovali jsme minimálně 4, plus jeden kormidelník. Když už tak veslovali, pádlovat nám asi určitě nebudete. Jo, no, využívám stejnou terminologii, tak... Jasně. Veslovali jsme, ano. Veslování je efektivnější většinou. Padlování je zase to si pohyblivější, to je pravda. Ale to je jedno. Jezdil jsem na vodu. Jsem už s tím tak trochu nakažen. Dobře, tak... Tím pádem... Musí to pamatovat. Pohybovali jsme se pohledě pomocí vesel, výborně. Vltava je moc hezká, říká se zela taky. Tak. tím pádem, už to něco hodilo by se nám víc chlapů s hrubou silou, se podívám na toho, na převozníka. To vlastně celou dobu je, vlastně. Moji prací je pouze vás tady dovést a odvést. Co jste tam viděli vlastně, když jsme u toho? Peklo. Lothar začne. Hele, byli tam tak velký pavouci a... Mravenci. Mravenci. To stejný, pochop. Není. To stejný. No, on se koukne na Lotharovu popálenou kůži. Od té kyseliny. No, tak to zní jako velký problém. Tak... Zvraceli tam. Tak víte vy co, já se odeberu do vesnice, řeknu jim o tom a potom tady přivezme více chlapů. Já navrhu, že na noc odplujeme a budeme držet poblíž břehu. Ne, vaší prací je to vyřešit. Vy to vyřešte a potom... No ano, ale vyřešíme to až zítra ráno. To vaše práce je? Moji práci, ale bylo by zaplaceno pouze za vás. Hele, buď tady s námi zůstanete, nebo tady s námi zůstanete. Fajn, dobře, tak s váma zůstane, dobře, ale... Úžasné, prostě budete s náma dolů. Ale věnujte se svojí práci. Bude mít návnadu. Hele, já upřímně nevím, co jste tam viděli. To popálení vypadá fakt otřesně, horší jsem neviděl, jo? S veškerou úctou horší jsem neviděl. Jste ještě ohavnější než předtím. Ale, mojí prací bylo mi zaplaceno, abych vás, jakožto převozník, dopravil sem a potom zpátky. Ve chvíli, když vyřešíte svoji práci, a pokud jsem slyšel správně, tak by ta paní řekla, že tu práci máte vyřešit co nejrychleji ideálně do 3-4 dnů. Teďkom jsme... Druhý den na cestě. Za chvilku třetí, jestliže chcete ještě počkat, až začne noc. Tak by bylo už asi na místě to vyřešit, ne? Taky chytrý, ne? Já se nechci s vámi hádat, já pouze jedno na základě podmínek, za jakých mi bylo zaplaceno. A upřímně, i když lidé tady strádají a jsou mi blízcí, tak stále si vážím svých peněz. A taky svého krku, protože jestliže říkáte, že jsou tady nějaké přirozené stvůry, tak určitě tady nebudou setrvávat déle, než je vysloveně nutné. Proto se budeme držet přes nos od břehu. To aby na nás nezatřili stvůry. To zní jako dobrý nápad, ale nechtějte po mně, abych tady setrvával, nebo šel s váma vůbec dovnitř.
Já na vás počkám. Počkat tady stejně vám... musíte. Počkám tady do příští, do příště. Tohle jste druhý den cesty. Cesta zpátky by trvala zase tak 1,5 dne. Což znamená, že zítra ráno odplouvá. Já mám takový pocit, že ta ženská by nebyla moc ráda, kdybyste odplul bez nás, abychom to udělali. Hele, bylo mi zaplaceno, a když to nevyřešíte vy, tak já aspoň přinesu důkaz, nebo prostě dosvědčím, že jsem viděl na vlastní oči popaleného chlapa, a možná, že se někdo další objeví. Promiňte, já jenom vážně prostě nechci tam jít za vámi a v klidu, v pořádku. Nechci, abyste tam chodil s námi, jenom nechci, abyste tam odjížděl. Úplně pořád můžeme přenocovat tady a já budu celou noc jako s lodí hlídat, ať nás moře neodnese, ale prosím vás, vyřešte to, co nebudu. Hej chlapi, já mám nápad, svážím ho ke kameni a jíka neuteče. A ty nechce utíkat, bratře. No a kdybych chtěl utíkat? Já mám takový pocit, že ty mravenci se chystají na nás vylíst v noci. Přece jenom jsou zvyklí na tmu. Já bych před znos zůstal na lodi od břehu a znovu se tam vydal až ráno. Když u mě bavat. No u mě. Tak se utopí. Tam co když umějí plavat, tak se utopí. Přesně. Mimochodem, já se chci ještě se to, kdo z vás všechno měl tu pochodeň? Já jsem měl zapálenou pochodeň. Já taky? Tak si odepište, protože on nevydrží jenom jednu shiftu, jsem se tak díval. Aha, tak už není pochodeň. Myslím, jako možná, že ještě... No jo, máš pravdu. Shifta tam je napsaná u nich? Já se dokouknu, já mám za to, že to je možná ještě méně. Hoří po dobu jedné směny, ale po každé čase úseku nebo pokud je... Stretch. Jo. Stretch to je 15, že to teď? To je 15 minut. Na 30? 15, myslím, že. 15, jo, dokonce. Dokonce. Pak hoří jenom 15 minut? Ne, hoří po dobu jedné směny. Jo, takže celý den. No, až je 6 hodin, ano. Tam je stretch? Tam není shifta. Ok, no já jsem to překládal do češtiny, takže je to dost možný. No, tak tomu bych, jo, tak stalo se mi to samé, když jsem to překládal, ne. Nespolehy se na to. Tam je napsáno stretch of time. Burns up to shift of time, but releases after each stretch of time, or if the torch is used as weapon, on one the torch goes out. Pozor, vy si to oba pletete. Ona může hořet až po dobu 6 hodin, ale za každý 15 minut používání hodíš D6, a když hodíš jedničku, tak padá, tak vyhasla. Aha. Dobře, ale když padne, jasně, ale tak... Shifta, tak či onak už propěhla. Jo, to teďka už spadly, ale pro příště, že ty torčky fungují teda takhle. Jo, vidím to. Je to že... Jo, brocout, jo, dobrý, fajn. Dobrý, v pořádku. Říkaj, že přečetli, co jste chtěli. Přesně to. Takhle to funguje v realitě. Ano, já taky slyším, co chci, neboj. Jsem se díval na některé... Některé publikace, ze kterých se máme učit, a taky jsem z toho pochutil úplně jiného než moji spolu studenti. Takže... Dobrý, fajn. Já během toho ještě odpočinku, to můžu jednou podívat na ty papíry. Jo, to klidně. Takže to byly languages, že? S Bainem. Jo, ale jako takhle, tady je stále pravidlo jednoho pokusu, jo, takže správně, když... Bys musel najít mistra a nechat to jeho udělat. Teďka to má hromadu času, hele. Ale... Já myslím, že tam je, když změníš jakoby tu situaci. No, samozřejmě, když se změní situace, tak to, no. Tak si hoď. To je v pořádku, já jsem to chtěl, vy jste mi nenechali domluvit. Jo, promiň. S Bainem zase, že asi. Jo, ano. Dobré. Takhle, jsou tam rozepsaná jména, kteří jsou tam pohřbení. S tím, že zároveň je tam k němu
nich, k ním krátký příběh povídání, prostě co byli za lidi, co, co vlastně vykonali, jo, a tak dále. To mi je prostě všechno napsáno. Zjišťuji, že většina z toho vlastně byli válečníci, byli nějací prostě dobrodruzi. Že ani nebyli rybáři a tak dále. Je tam jenom zmínka, že rybáři se stali jejich synové a dcery. Jo? Jsou to teda předkové těchto lidí, kteří žili tady. Žijí tady v těchto vesnicích. A u některých je tam napsáno, že vrátili se od velké... od, je tam napsané, že vrátili se od velkého domu, a to tam je napsané s velkým V. Jakože s důrazem, že to je nějaký konkrétní duch. Jasně, že je to je prostě něco známého. Je to něco konkrétního. Je tam několikrát zmíněno, že tito se navrátili z velkého domu. Jo, nebo že pluli k velkému domu, nebo že něco z velkého domu. To je jedna věc, která ti tam uchvátí, a potom druhá tam je, že jeden z nich si přivezl perly, které však nalezl, nalezené v líně severského kraje. V líně, jo? Ano, perly nalezené v líně, nebo v zemi, v půdě. V líně severského kraje, teda. Okay. Ano, přesně. Dobře. Velký dům. Víte, jak tam prostě prázdne ty papíry jeden za druhým. A pak je to. Prýz, jak ty měníš ty hlasy, ty. Co myslíš? Tohle nebo tohle? A pak to schovám zase zpátky do batohu. Okay. Potom to teda dopročítám všechno možná. A nemožné. Mohl by ještě Obdurien si obejít ostrov? Jo. No. Co se pokoušíš najít? Nebo o co ti jde? Cokoliv. No, tak hodně štěstí, protože už nic nového tam nenajdete. Tak se tam prochází aspoň. Já se budu procházet se svým bráškou. Počítám se po tu pod hvězdami, viď? A budu celou dobu poslouchat řeči o hvězdách. No to je super, dneska ani to někdo očí kožešiny, tady jsou dvě. Zdarma. No, možná se vydám na lov. Tentokrát jsem to nebyl já. Ty give it, yeah. Hele. Ona je noc teďka, nebo co? Bude teďka noc, potom odpočinku bude ta noc, no. Ty, a my musíme spát, když jsme odpočívali? To se asi jako... To záleží na vás. Jako my jsme nespali. Záleží no, na vás. No, právě myslím, že musíš v rámci, není to jako jo, tom náhledu. Jo, v rámci šifty musíš vlastně. Já si myslím, že to je jak v D&Dčku, ne? To bylo to. No, je to prostě dlouhý odpočinek. Při kterém musíš si prostě po něj odpočinout, takže já bych to i pochopil, že jste si zdřímli aspoň, když už nevyložený spadl. Tady ono to je v tom making camp, ale the player character needs to sleep at least one shift per day to avoid sleep deprivation. Jasně, to určitě. Je, no. A jelikož máme resting place, to máme, tak tohle řešit jakoby nemusíme teďka. No, keeping ano. Watch, since random encounters can occur at any time, it may be wise to for the player character to sleep during different shifts. So. There's always someone awake to keep watch. No, znamená, že jako tam v podstatě byl ten teoretický převozník, který tam teoretický mohl jako hlídat. A nebo jsme se to prostě prohodili a o hodinu jsme prostě počkali. Jo, hlídal on vás. No, takže to je taky v pohodě. Tak, takže teoretický jsme se mohli prospat a teďka prostě oni se šli projít, já jsem se šel číst. Takže řekněme, že máte třeba půl hodiny prostě, než oni se vrátí a než já dočtu. Tím, že začíná prostě noc. Už je ten svět, no. Už se spráklo. Už se spráklo, no. Jo. Tam půjdeme v noci. A nemáme... Světlo.
Já jsem zde rozmazal teda tu torču. Já mám dobře. Mám světlo. Váky. Cože? Světlo. Už nemám torčku. Ne. To je smůla. Ano, jak jsem navrhoval, tak bych to udělal. Oni v noci uviděj, my v noci neuvidíme. Já rozvážu to své kopí. Já uvidím. A co mi? Tak hudá zpátky. Co když tě... Tím kopím. Říkám, já nevidím bez tebe. Já jsem to měl na zádech a svítilo to. No to člověk asi nemusí ani hrabat, aby to vidí, aby to svítilo. No ale přišel jsem po chvilce. No. Tak teďka na něm nesmíte vadit. A nebo si to můžete někdo vzít. To je otázka. Já se pokusím si Bambla vzít pod rameno. Dopadá, že jakože, že ho budu nosit jako svítilnu. Tak to dostaneš jako... dostaneš kopím. Cože? Myslím, že dívko zatím není, takže já to slyšel. Čekaný noc, ne? Jo. Jo. Tak já si myslím, že obdurám určitě zatřeně kouká na hvězdy. Vilt pozoruje bratra, jako provokuje. Provokuje. Zasloužíš sám? Nemůžu. že něco vytáčí. Ty si můžeš sám. Něco jako... Jste tam u nás nebo jste někde pryč? My jsme už asi u vás, u ohně. Asi u ohně jsme za zpátky. Už tak jako vás podívám. Jo, už se vás podívám. Víte, že budeme muset zase dolů? Ta je věc, zase uvidíš nějakou chvíli. Ano, víme. Výborně. Zapíše si to. Když by tady bylo slunce. Zas bude, za pár hodin. A to tvoje kopí mě připomíná. Jak kdyby bylo vyrobené ze slunce. Tak září krásně. Ale prdla ze slunce. To je magie. Magie. Magický předmět. To je něco jak ten kompas, který nám kazovala, že nám dá. A víš, jak se takovýhle světlo vyrábí? Nemám tušení. Lothar tak zabručí a otevře si ten svůj jakoby notýsek s těmi poznámkami a prohlíží se obrázky. Co tam jsou? Nebo. No dobrá, teda jak je vaše... Jaký bude váš postup? Dimi... Počkáme do rána, ne? Ne, tak můžeme tam jít rovnou, když teda tak máte buď budou, budou spát, anebo budou ven a tím pádem jich vevnitř bude míň. Přesně. Dobře, čistě jenom taková jako hypotetická úvaha. Tyto stvoření se pohybují v podzemí. Možná jim asi jedno, jestli je nahoře den nebo noc. Oni prostě budou dělat pořád. A tak to vždycky počítat někde, jak nemusí, takže... Pozor, PJ řekl, budou dělat pořád něco. Musíte ho poslouchat. A PJ máš vždycky pravdu. Ne, on kuje pikla, on za chvíli podkopou... Oni podkopou celý ten ostrov a celý se prostě padne pod vodu. Jak to vidím. No, jo, oni se zatopujou sami, jo? To bude... Zatím už tak na očce. Pojďme se tam vrátit.
Čímác má, že když mi pojde vyčerpání, tak ho nahradím třemi dalšími. K čemu odpočinu? Houby odpočinu. Lothar už si evidentně odpočinul, když říká, aby jsme šli zpátky. Jo. A teď bychom to možná mohli zkusit tím druhým východem. Mohli jsme zkusit tak nějakou taktiku. Třeba rozdět nepřítele. Napadlo mě, že bychom mohli v tom vchodu, kde bychom se těžko i my dostávali, udělat nějaký hluk a tím přilákat nepřítele. No, mezi tím by mohl Bumble a někdo jít tu věc, co máme odklejt. No ne, tak právě, že půjdem dovnitř a půjdem tím druhým vchodem, kterým jste předtím nechali. Vím, že ten je dál od té věci, kam potřebujeme jít. Ano, ale je mnohem přístupnější. A budeme mít dvě cesty. Tak je pravda. Ale mnohem přístupnější. Ježo teda. Ale my tam nechceme jít, my tam jenom chceme nalákat ty brouky. Ale to je dobrý nápad, ale. Nebo by tam mohl aspoň dělat jenom jeden, aby mohl nalákat ty stvoření. Jo, a chcípne tam. A chcípne. Ne, to tam se protáhneš ani ty, tak tam se protáhnou ty brouci, no fakt. Neumí náhodou hrabat. Ale tak aspoň si aspoň odevřu druhý vchod. Taktika. No, a nevím, jak zrovna tady ukážu na té zbaze v té podstatě plný zbroji. To je Wild, nebo to je Durian? Wild. Ukážu na Wilda. Ne, jak tenhle se jako bude znamená mě moc plížit, no? Já se nebudu plížit. Může buchat. Já se jim postavím čelem. No právě. Tak může tak jít dělat bordel právě. A nebo, může se s ním bouchat čelo čelo. A nebo můžeme prosit všichni tím jedním, tím druhým vchodem, kterým jste nešli, podívat se, co je tam, tak to odhrabeš, třeba. A proč to neuděláš ty? Uděláš nějaké kouzlo a bude to pryč, ne? Myslíš tak všemocný? To jsem teda nevěděl, že jsou vlci tak líný. To jsem líný? Matka kořenářka nebo to? Jasně, že líný. Se vyhýbáte práci, jak... Co to meleš? Práce, drž mě. Ne, ty drž mě. Čumíš na mě? Slyšíte o chvilce odhrábávání a hned se schováváte v lodi. Divně já se neodjel. Já chci přilákat ty věci. Já ho mám chuť prašit. Protože to není vyhrabaný. Tak se akorát prohrabou k tomu, co tam bude bouchat. Myslíš, že to něčemu pomůže? Může utíct, ne? Jo a kam? Vidně na tu loď? Je nevěděl tohle. Fakt. Máš další nápad? Ano. Budeme všichni do druhému vchodu. Tam, to od, tam se to odhrabe. A tam jsme byli, ale v tom druhém vchodu. Byli jsme tam z druhé strany, nic tam není. Jenom smrt a zkáza. Ale uděláme si druhou hezkou cestu, která je mnohem přístupnější a mnohem bezpečnější. A nebudeme se spíš plhat. Nebudeme se špat po provaze, když budeme utíkat. Já chci slyšet názor celé skupiny. Rozhodně bychom tu díru měli zpřístupnit. Takže vlci zase budou žít a vy se budete koukat. Já se na něm zavračím, myslíš si, že bychom ti nechtěli pomoct? To neříkám, ale zní to tak. Říkáš jenom ty zatím. Neštít se práce a placám ti po zádech. Já celý život žel. Zase práce. To vidím, jak se k tí práci stavíš. Zase práce, jo, tak já teda jdu. To na jednou, vole. To si říkám každý den, když stávám do práce, tyjo. Yes. Tak jdem odklízet, ne? A máš nějaký nástroj, nebo to chcete dělat? Já si budem tak šutry, vole, kama. Nemáte za to packy náhodou, nevím. No, máme packy a chudáci mám nosit šutry, ty vole.
Já nevím, máš rukavice, tak se nestane. Jednu chvíli se hání mečem a pak si stěží, že neudrží kámen. Co? Nebo nemáme, že má kladivo, myslím tady. Jestli to jdete skutečně provadit, tak se hojte na sílu. Prostě čistě na streng. Tak jdem, no. Tak šup, ty nejsilnější dopředu a... Že ty? Náhodou jsi tady silnější než já. Jsi zlobil ruce, ne, ty vole? Kurva, jsem si odřel prst. Zlobil na head, vole. No tak nevidím na to, co mám dělat. Jde naštvaně pryč. Tak bable svikne. No vidíš. Bable svik pořádně. Kašlu mám na to. Tak jo. To byly zajímavé hody teďkom. To jsou dva úspěchy a jeden a dva neúspěchy. To je zatím docela jako slušný skóre. Si pomůžeme. Já jsem konečně uspěl v něčem. Tyma. Tak už házej jsou 17, nebo kolik máš pro boha. Já mám taky házet, jo, po mně se bych taky pracoval, jo. No jasně. Ne, budeš tam pořád a koukat, no vidíš, jak jsi silák. To nejvíc. Bablovi to jde na něco to zlepší, jak se tak dívám. Tak já pojď na to kopí, že jo, já to netáhám rukama, já to páčím tím kopím, že jo. Já vím. Jsi jako, nepracuj těžce. Kdyby to zlomil, kam. Dobře, tak jo. Já nepracuju silou, já pracuju mozkem. Okay. A jak se, co se teda přesně snažíme udělat s tou... Snažíte se ji rozšířit vy, jenom prostě odvalíte suť a hlínu, která prostě byla v tom. Že to dáte pryč. Jo, takže to uděláme tak, aby jsme to mohli vyběhnout. Ano, ale prostě celou práci mravenců prostě najednou zhatí vaše práce. To jsou prostě dvě vlny robotníků. Vezeme jim do kšeftu. Počkej, já vím, kdo neházel, lesní líška. Já nevracím. Makej! Sám si, jo. Ale tak pánové, je to dáma. Já myslím, že do tohohle stojí zatahovat nemusíme. No to, že máte obě packy levý, je druhá věc. Jak máte? A Vilda se právě neukázal, aspoň trošku. Když chcete říct, tak se to ptájte sami. A já jdu pryč na štvaně. Okay. A tím to se parta rozpustila, dobrodružství skončilo. Bratři radši odešli, vole. Jdeš jeden. Ale chápeš, mé postava by stejně nevyšla bez obdoje, ne, chápeš? Klid. Takže si odnesli. Zbytek si odnesli. Já to vidím spíše tak, že prostě Obdurian jako odešel k Kaskierovi. Já jsem naštvaně. Ty jsi naštvaně odešel, já nevím, k pláži, tam prostě kopeš do písku, nebo něco, teďka vedle tebe přijde ten Obdurian, že jde kopat. Tak vidí to nende? Ne, nejde. A ještě se mě utahujou, ty sráčové. Takže jak dlouho nám to trvá to odhrabat? Stravíte na tím část noc. Myslím si, že to dělá na Constitution. No když tam tak jako hrabu. Ne, neházíte se na Constitution, ale prostě... Podaří se vám to jako zhruba za třetinu noci odhrabat a zpřístupnit lehce, jako lépe. Tak mezi tím, když to tam tak jako hrabu, tak koukám, jak tam ty dva to je a koukají se jenom na nás, tak občas po ní hodím nějaký kámen, nějaký malej. A trošku se jim vysmívám. Problém, že já myslím, že na ně nevidíš, ale v tomhle chvíli, ne? Svítíš, ne? No jo, jenže to má 10 metrů, že jo, to světlo, jako zase. Jak daleko jste odešli? Když jsem odešli na pláž, tak pozor, to je... Pozor, to...
Pozor, to kopí má jasné světlo jenom do 3 metrů. A 10 je už slabé světlo. Jo, no, dokonce. Dobře, tak hodím kámen do tmy. Jako, a mám za to, že si, jestli dobře pamatuju, tak říkal, že jako ten ostrov má 300 metrů jako jenom z jednoho konce na druhej. Dokonce. Já myslím, že to bylo 300, nebo to byly ty dvě mohyly. Ten hele, obvod je určitě v mílí. Já se oskočím. Já nemyslím obvod, já myslím jako skrz ten ostrov, když to vemeš. Jo, to bude nějakých 300-400, no, to bude tak třetina. No, to jsem, jak, to jsem, já jsem jako průměr nebo poloměr, teďka nevím, který to je. Jo, ne, v pořádku, ale tak já si myslím, že oni od vás odešli. A jestli se říká, že jdu na pláž, no, tak to je třeba 150, že nějaký. To máte tak minimum, no, nějakých těch 100-120 metrů od vás. No, takže jako tam se žádá fakt, že vidíš jako ty těch 10 metrů. Ale co ty víš, třeba oni v ten moment, kdy si řeknou, hele, dobře, pomůžeme jim, jakože že prostě se přesvědčí, že to jako dají znovu. Když tam přijdou, tak tehdy po nich hodí kámen a naštve to zase odejdou. oni se otočuje, takhle za to mi přiletí kámen a trefí ho to. A jenom. Nyní si bez oka. Má helmu. Dobrá. Má helmu. A to než vždycky kryje oči, že jo? Tak co? Co bude? No tak nejdeme asi dovnitř, ne? No takhle počkáme na ty dva. Ale nejdřív pro ně dojdem, nebo já pro ně dojdu. Tak určitě tam byl nějaký jasno, že to prokopali, tak jsme to slyšeli, ne? Jak tam jde? Určitě. Kde se tam? No. Nebojte, já vás posunu. Držte. Tak jo no, to bude práce no. Krypt, jo. Krypt. Dobře. Tak. Tak. No, vydržte. Vydržte ho zaposunu. Ne? Není nás tak málo. Ne, dobrý. Což tak kluku, tak dneska potíže. Oho. Co se stalo? Proč to po mně chtělo stretch? Nevím. Já jsem prostě nemohl dát nic jinýho, než prostě... Možná ale jako ty jsi nepracoval. Jasný, tak jo. Dobrý. Dobrá. My jsme tady všichni? Ano. Jo. Jo, dobře. Velmi pravděpodobné, že jsme všichni. A tak je velmi nepravděpodobné, že nejsme všichni. Tak jo. Jak se chcete seřadit? Já chci být... vzadu. Mluví kdo, jo? Já chci jít hnedka za tankem. Lothar, dobře. Kaskier jde kam? Je hnedka za tankama. Mhm. Nebo za buildem hnedka. Jo, já vás posunu, počkej. Tak. No a já budu asi jako takhle, pro mě bude asi nejlepší takhle. Já se nepřijde jako být někdo uprostřed, vidět, jako aspoň trochu zadu a... Tak, přesně. Budeme v utlé formaci žilba. Jovička. Dobrá, tak vcházíte tady opět do té temné... Do chvíle, než Bamba něco uvidí. Do té temné a opuštěné kopky, teda téměř opuštěné, že jo? A cítíte najednou zápach, vlhko a kyselý vzduch. Už je takovou nakyslou. Nakyslou smradlavou vůni prostě. Aj. Nechce to být nějaký světlo, takhle vidíme houby. Ty vidíš houby. A ty snad něco vidíš? Já vidím přesně tamhle. A ukážu prostě pár metrů před sebe. Tři metry. No to tady vždycky 10, protože těch bylejch 7 jakoby šero, že jo? No jako, jo. Tyjo, to jsou hoda, tak by to měl jenom sotač pedem. Bože.
Já nesnáš, jako notebook je super, ale lituju to, že jsem se nevzal míč. Tak, dobře. Jej. Hej, dáma, ne, to... Ty všechny věci by byly daleko rychlejší. Zamluvám. Teď se nese si ty. Myš je prostě to. Myš je esenciální věc, to nemůžeš nikdy zapomenout. A sír k tomu. Sír? Tak jo. Vyšel sír. Tentokrát vcházíte do kobek. Myš krmit. Oficiálně vchodem. Konečně tak, jak máte. Ne jako zloděj. A teda se vás chci zeptat, co podnikáte, jak postupujete? Jdem dopředu. Takže mimo hru, takže teďka můžeme vyjednávat s mravencama, jo, když nejsme zlodějové. Hodně štěstí. Pojď, co nám nabídnete, nahoře máme jednoho týpka. Můžete se pomalu jako skupina přesouvat, jo, pomalu. Navrhu se vyčistit místnost po místnosti, tady. Proč mi to připomnělo takový, jak řekl, jako, že si chceme vydávat takovou tu Disneyovku. Tu mrvenčí polepšovnu, nebo jak se to jmenovalo. Ježišmarjo, to bylo. To nebyla Disneyovka, myslím. Já myslím, že tak je to animák, takže myslím, že čili animák jako bývá Disney, nebo Pixarovka, dobře. Ještě jsou DreamWorks, jednu dobu pracovali samostatně. Jo, tak já nevím o to. Já myslím, že já mám zda, že většina těch animáků jako bývalo od Disneyho a Kung Panda, jo, DreamWorks a nepatří Disneymu. Nebo teďko možná jo, ale dříve nepatří. Já myslím, že teďko už stejně jo, ale teďko už to už no teďko jo, ale dříve ne, a DreamWorks na to je to možný, že bylo DreamWorks, no, jako. Posuňme se o polečko, nebo o dvě. O čtvereček, posuňte se o čtvereček všichni. Ten jeden masivní krok. ještě u toho budete vydávat takové ty prostě maskulínní prostě výkřiky, jako to dělali Spartanec. Ano, přesně tak. Ty oštěpy na všechny strany a štíty. A to, že tady jenom jeden člověk má kopí, tady má všichni přivázaný na zádech stále. A babo si říká. Zde je zadrhný mel. This is Sparta! A se běhnete se opačným směrem. No, každý sám. Dobrá. Okay, jdeme dál. Postupujete dál a cítíte ten zápach čím dál tím intenzivnější, všetně to je na kyslé chuť. A po levé straně. Ano, vidím. Jo, vidím. Na straně si všimáte u stěny stojícího. Stěny, jako takhle z vašeho pohledu, spoza stěny, do místnosti prostě tam volně visí, a to aspoň tak přijde, že tam volně visí tři končetiny. Tři dlouhé, takže mám kubitek končit. Krok zpátky, uděláme hluk, filákáme ho. Kde? Ne, za toho. Kde? Arč! Pojď naběhne do něj, ne? Potichu. Mé zbroji. Pojďme se sneakovat. Ano, pojďme. A musím se ho nezbudit. Nebo co tam dělá. Oni spí, jo! Tak to já jsem v prdeli. A kde to je? Co? Tady sneakování. Jo, tady je sneaking, ano. Já jsem v hajzlu, já mám... Hele, neskusíš, nevíš. Třeba se toho zlepšíš. Ale to zhoršíš. Let's go! Dvojka! Patnál. Ten build prostě, moje kroužkovka mě nezradí. Moci prostě na mě sneakovat, tvoje. Tak máte tu těžkou boli, že? Já perfektně, ty jsi měl jedničku, ale Bane ti udělal patnáctku, víš. Hej, vlastně Liška měla takovou smůlu. Já bych myslel, že... Já zakopla. Oni asi s Bainem v overcí, ty on fakt mluví jedničku. To jsi říkal, že ten ho zhoršíme. No počkej, ne, to nejsou vlci v cestě, to je to kopí před tebou. Ním drhme o tu zem, víš. Já jsem uspěl, takže já nedělám zvuky ani nic. Ne, ale svítíš do ksichtu. Já takhle. Ty svítíš, no to je pravda. To jo, no, já jsem menší jak on. A když ne, on lesnička je taky malá relativně, ne? Jsi jak elektroauto, nedělá zvuky, ale vidíš. Elfka ne.
No je to ale elfka, i tak mám za to tak, že stejně říkáš, že jako je menší, ale hej. Je menší než průměrný člověk, ale není malá jako hobbit. No já se takže jako přijmuji, takže takhle, já mám asi všem jako svítím do obličeje, když se pod tam mě otočíte. Ono to, a podle toho, jak je dlouhý to kopí, no. Ono to je short. No, no, tak to svítí spíše jí, dok si chce. Oboj, maják, ty vole. I ostatním, no, jako tak 2 metry, že jo. No, dobře, možná Obdurian a Vilt jsou trošku nižšího vzrůstu. No jo, ale vím si, že má ho na zádech hobbit, tedy ho má třeba přivázaný tak jako někde, ano, v třetí, to znamená, že... No, takže půl metru nad něho maximálně, že jo. Pořád spolu, a říkám, půl metru, postup... Chcete postupovat nebo diskutovat o tom, jaké více máš přivázané kopí? Já bych postupoval s tím, že jdeme zabít Prouka, teda Pavlo. A udržíte formaci. Ano. Ano. Tím, že já se jako doslova s tím svým kopím schávám za, jako za Obduriana, takže... To je dobrý, ale... To není dobrý. Ne, to je ta perfektní informace, že jo? Ty jsi štít, no, a on je kopí. Já nejsem štít. Já jsem štít. Jo no. Můžem? Jdeme na to... Neposuňte se. No, pojďte na to. Ukrašujem to tam prostě, naběhnem k němu, hotovo. No, jakože... Ještě obestupte, jak gestapo, ať vybalí papíry. Jméno zákona stůjte. A ten typek, který se dotýká stropu a i země, prostě co? Ale se může podhrabat, že vždycky. No tak běžte, ale v Luci první. No, já tam nepůjdu bez tebe, prostě. Tak já budu za tebou, že ty vole, tady typil, musíš se nyní posunout ty, abych se mohl posunout já. Ne, tak já to tam rašu k němu, no. No výborně, konečně ty vole. Vy jste byli rychlí, poslouchejte. Když, nám byl nestojí ve dveřích. Když tam přijdete a vidíte toho pravence, všimnete si, jako oni nemají víčka, jo, takže ty oči jsou prostě vytřeštěné někam do prostoru. Ale stojí nehnutě jako socha. Třema končetinama, prostě ostatníma se prostě drží stropu, jo, prostě jako vyloženě se do toho stropu jako zahačkoval, když to tak jako zjednoduším. A zbyle tři prostě zpěstil, jo, protože nepoužívá. Takhle tam prostě je hlavu dolů. A nevíte, co dělá, každopádně vás nevnímá, nereaguje na vás. Let's go, let's kill it. Pomstíme se, zabijeme. Yes, let's kill it. Můžeme dostat boon na to? Pokud se sníkuješ teoreticky, tak ano. Vy ho chcete prostě rozřezat. Vy chcete prostě rozřezat, jo? No, chceme, ano. Ale hlavně od první od krku, nebo jakože od toho, kde vydává zvuky, jo? Jo, fajn, nemusíte nic házet, to prostě uděláte. On fakt nereaguje, ani na bolest to nereaguje. On prostě spadne. Dostal infarkt, nebo... Oni mají deaktivovaný hive mind vision. Oni čistí u sítě zrovna. Zergové, ty vole. Ano. To je tohle? To je rozbitá váza. Ano, to je rozbitá váza. Ježiš, už je tam. Už je tam, vole. Už tam zase. Hlavně, že mu v kapse chraský 100 gounů, ty vole. My u těch dveří nebudem. Řekne se jenom váza a prostě Bumble jako si prostě hned tam naběhne. A co to je? Je to jako, když z toho vytěžíme? Co tam je všechno? Moje? No právě. Si beru zpátky do hobbití, no. Zdále zpátky, když jsi přišel a všechno vrátí. Z něčeho žít musím, ne? No tohle je takovej close combat quarters, ty vole. Jestli něco najde, Bumble. To je otázka, najdu tam něco. To je otázka. Co to řekl špatně? Pravidla. Co tam najdu? Jak? Proč? A kolik? Kde, kdy, s kým a za kolik? Ne, tak to to nehrál? Tak jako, jestli mu tam dáš nějakou řeckou vázu, kde máš namalovanou celou epopej, tak jako... Ty proč? Proč ne, že? Může být. No, ukaž tam nějaké výjevy z historie svého světa. Ne, já bych ho přejmenoval na Bambožit Rychonožka. Tady ještě nikdo nepochopil.
to je 10. Hej, bomblet, se máš dobře. Je tam 20 zlatých gold coinů. Ale otázka, jestli už jsme to neprodali minule, ne? Ne, to ne, ne, tady jsme nebyli. Ne, nikdo neprohledává rozbitý vázy, že jo? Ale tak Lothar to vidí, tam najde. Jsi žodný. To nevadí. Já si to sebe vezmu k sobě. To bych jí čornout. To Lotharovi nevadí. Vytáhne na něj sekeru a řekne mu, dáš mi polovinu, jinak tě se seknu. Dobrá, co dal? Můžu se podívat, jestli tam něco není? Té místnosti, jo, kromě vázy. Jo, klidně, hoď se, musí se hodit na to. Jeden. Pod hidden. Tak se tomu říká spod hidden, že? Skill. Mhm, tak se na to hoď. Škoda. Vy to vždycky těsně nevíde. Jo. Tak jo. Co ostatní? Jdeme dál? Jdeme dál. Jdeme odbít ven a čeká na svou skupinu. Nebo můžu se projít naše toho pavouka? Jestli jakoby... To není pavouk. Je to pavouk. Co hýlo své role, to je v prdeli. Lothar si koukne na to pavouka a koukne se, jestli tam není něco zajímavého, co by se mu mohlo hodit, jako na tom pavoukou, jakože nějaká část jeho těla. Vzhledem k toho, že ho rozřezali, tak asi... No, tak třeba jako noha, víš, se kterou by mohl bušit a tak. Já nevím, tak jestliže se ti líbí tykadlo mravence velkého jak člověk, tak já nevím. Ne, tak si to vezmu si tykadlo a dám si ho do vlasu. Můj sebo myslel, že patří k ním. Ne, Varouchu, představ to takhle, když mu vezmeš tu nohu, tak pak můžeš na něho řvát, proč se farskuješ? Kam postupuje teda? Já bych si pokal, že do té místnosti se tady vedu, a ne? Přesně, no, tady je nějaká váza. Lothar zase přijde a zase bude koukat, co tam najde. To mi padlo lepší číslo, teď. A je tam... No ty krásu. Poslouchejte, je tam neuvěřitelných. 80 stříbrňáků. Je tam prostě 80 silverkovin. 80 plus tohle to je. Aha. Jo. Ale může celou tu dobu hledat. Nebo... Můžete. No jo, zkusím to. Já bych rád hledal další ty. Když jako už se začalo tam bavit o těch zlaťácích, tak hledám další ten, jak se tomu říká, ten dračí. Jo, dračí, to Dracoin. Dragon coin, jasně. Tak si hoď spod hidden. Jaj. A taky ho hodím. Nevadí. Tak jo. Můžeme jenom dostat na tu ženu, abychom viděli, kam vidíme, když jsme v tom tmě. No. Bumble. Že by se to asi... Právě, že nevidíte, dokud Bumble jako mraba. Ale ne, že bychom měli jako vidět aspoň jako nohy. Jakože, že by si mohl matat, jo? No ne, předtím jenom taky minule jsme hráli, tak nám taky zapnul takový ten malinký kroužeček, když jsi zase viděl něco kolem sebe, jenom minimálně. Jo, že jsi viděl třeba metr před sebe, jo, tohle myslí. Hele, má to bambla. No já jako byl třeba ve tmě, tak jako... No, pro ně, oni byli ve tmě. To vás mám já na kontrolu. Vám řeknu potom co. Což já můžu s vaším tokenem taky manipulovat, že? Ne. Tak je fajn, budete postupovat dopředu. Ano. Jako, ano. Panu je tam ticho, až na vás, tak je tam ticho a smrad. Na některé z nás. Lothar se začne broukat. Naštěstí, že jsi daleko.
vlevo nic, vpravo nic. Můžete pokračovat. Můžu udělat to, že to kopí omylem bodne Lotara do brady. What the fuck? Když se budeš hodně snažit. Přesná si brum. Ale homies hate Lotar. Můžu si hodit na evade? Ne, ještě ne. Ještě my se skriplíme, víš co, aj bez těch slima. Pavouci, slimáci, tyjo, ano. Za chvilku tomu budete štěn motýli. Hele, pro Lotara jsou to všechno pavouci. A co tahle místnost? Já už hodně nejdu. Ne, to tam odkud se nalezne. Ty si nepamatuješ, jak jsi tam ležel? Vy, paní, byste tam měla mít v živé paměti. Ano. Taky si myslím. Nasledujte hvězdy a jdeme pokračovat upředu. Nepokračovala náhodou dál ta místnost? Ne. Měli bychom se ale podívat, jestli tam náhodou není nějaký návštěvník. Jo, jasně, jako minule, že nás přepadli oba dva, že? Jdeme kupředu. Ani u toho nemusím křičet. Jdeme kupředu za naším úkolem. Doufám, že jsi nezapomněl ty svíčky. To jsem. Tak já jsem v lodě. Teďka budu v lodi, ne? Počkej, co tady? Já jsem břížej, Bumble. Já si něco zanímám. Mrtvola. Se neprotáhneš. Já možná jo. Ty jenom počkej, ale to můžeš zkusit. Pojď si na... Co by to bylo? Uvidíme hovno, no. Jo, hoď se na akrobaci, schválně. Tak si někdo další zapal to pochodeň. Ne, neprotáhnu. Má to štěstí. Tak Wild vytáhne pochodeň, co má u sebe a zapálí, no. Bohužel. Wow. Že máš jednu takovou neprázdněnou. Jako pokud tu pochodeň někomu nepředáš, tak máš jednu ruku za neprázdněnou. To já ji předám lesní lišce. Ne, můžeš si to nechat. Já si ji vezmu. Já si ji klidně vezmu, nemám tak stejný do druhé ruky. Tak se pohádejte. Tak Kaskiaroj Wild předá pochodeň. Děkuji ti, Wilde. A řekne mu, buď naším sluncem. On udělá taky zvláštní znak obyma rukama a... Lumos. Obě, tak já si Ronovo nepíšu ještě. Normálně Jesus Christ mezi vámi. Já nevím, proč najednou tak svítím, když prostě... Teďka každých 15 minut to musí Megatron vyhlásit. Vysupaně dostáváte se dál a dál, kde vám k osvětlení napomáhá svit hvězd. Jste díry. No jo. Jste jámy. Už 20 hvězdy, ty jo. Já postupujeme opatrně úplně, kámo, ty. Rozdržíte se kolem, tam vidíte ty dvě mrtvoly, které jste si mluvili. Hele, naši kamarádi. Krok po kroku, kámo. Jako taky bych šel po trošku vyšších kusech. Ne, to je dobře, to je jako fakt definice toho, co naše posty vydělají prostě. Ale tady někdo je, bacha na to. Pane, je tam strom. Tady je mravenec. Hej, tam je strom. Vidím tam mravence. Strom? Kde? Tady. Můžu ho střelit? Ha? Jo. Ha? Můžeš, a tak to si budeš házet. Ale chceme se k němu zkusit přiblížit a jakože jestli taky nebude reagovat. A prostě budem takhle chodit, budem se vždycky plížit, sežereme jednoho a pak jdem dál, sežereme další. A když ho probodíš? Já bych ho nerad bodil, protože oni umějí křičet, pamatuješ si to? Ano. Umějí křičet, abych to nedělal, abych je zrušil všechny. Ano, jsem vypnutý. Tak po něm vystřel. Už pozdě, už nedržím charakter, se omlouvám. A je to... Je to jako normální to? Jo, normální.
Ne, vždycky pokud jí nevnímá, tak má výhodu, ne? A to je otázka. Můžeš mít bůno, jako sníkat, tak. Jo. Takže potom budeš mít ještě i kostku navíc dokonce, jestli to je sníkat, tak. Ano, ano. Bude to. Já možná použiju... ...tý Emperor, co... ...this? Cesterské. Neguje ten boon, a... Jo, co se ti neguje? To je boon. Aha, a pak tím... A ten další damage? Mám hodit... Damage vyloženě si nahoď. Druhý. Můžete první? A ještě druhý. Mám to hodit normální kostka. Ale... Nebo ať hodí znovu tím lukem a akorát nepočítá to, jestli se to trefí nebo ne. No jasně, jasně. A tak a... 6. 14. Jako střelíš potom, ta rána je dostatečně silná, aby to toho mravence jako dostalo na zem. A nemá k tomu ještě přehodit ten sníka, tak? Takže spadne na zem, ale nehýbe se. Však ten sníka tak vygeneroval tím twinshotem. No asi. No ne, ty když máš jakoby sneak attack, tak máš ještě bonusovou kostku navíc. Já ti rozumím, hudíš, ale, tak. On, ale on to vynegoval tu abilitu, víš. On si hodil abilitu, aby mohl střílet dvakrát. A tím, že měl boon, tak vynegoval Bane, který je v té abilitě. No. A teďka hodil dvakrát na útok. Myslím, že mimo ten první, podle mě by měl mít jako bonusou D10. Protože ty, když si přečeš sneak attack, tak tam máš možnost... Ale nebo proč, když mravenec mrtvej. No jasně, tak aby se to vy... Tak pro příště, že jo, ať tomu rozumím. No právě, ať to víte, jakože... No, že počkej, takže... Já se tě stejně zeptám. Já jsem si říkal, že všimnu, já se tady koukám na dvě monitory, jenom si všimnu, tam jsou ty mravenci už u nás. Já jsem se nějak pohnul, ty vole. Slyšíte, hej? A je to zase ženy mravenec vstav. Pozor, zadáva. Mějte se! Proč je zas, proč? Byl to fast, já to říkal. It's a trap! Takže iniciativa? Já jsem se nějak debilně pohnul. Ti velcí mravenci, tady tento chce projít mezi vámi. Ale neutočí na vás, jenom... Vypracujou prostě, oni jsou teďka v práci, víš. Se uhněte, no. Já jsem se nějak debilně pohnul. Najednou vidíte, jak prostě oni se zvuknou. A jenom prostě... Kráčejí okolo. Huh. A takhle chodí v kruhu. A pořád. Co je tady? Čekáš, přijde buď kivánem. Ne, oni... A mi to zajímá, dobrý den! Ne, oni čekají, když přijde prostě ten, a jak se tomu říká, ten vojenský mravenec. Generál? Ne, tak jako... Moje postava má inteligenci 7, jo, a celou dobu se snaží být hrozný fajvit, ale jako... Já mám taky 7, neboj. No, tady rozhodí jako, že... Pořád chodí v kruhu, ignorují vás. Bumble, myslím si, že je nejvyšší čas na to začít ten tu rituál. Pokud si nás nevšímají. Jak dopadne ten rituál, se dozvíme příště.